vážení přátelé, tentokrát to netrvalo zase tak moc dlouho a je mi velkou ctí vám tady představit dalšího hosta. Je to Honza Orna, kterýho možná některý z vás znají, protože má kousek od Prahy takový jako zvláštní, řekl bych, podnik. A my jsme se tady o něm v Labužu, teda nepřímo Honzovi, ale o tom podniku několikrát už tak nějak letmo vždycky zmínili. A je to vlastně herna s arkádovými automatama. A některý z vás už tam možná byli, některý ne. Já se musím přiznat, že několikrát s dětma, s kamarádama. Je to paráda, musím říct. A tak nějak mě několikrát jako napadlo ho oslovit, když jsme se o tom už jednou musím předběžně bavili. My jsme se vlastně pořádně předtím neznali. Tak. A vlastně pozvat ho k nám do Labuže, protože by mě zajímalo, co vlastně dneska dospělého člověka, na první pohled příčetného, přivede k myšlence otevřít si jako arkádovou hernu prostě s automatama, který vlastně všude na světě už dávno skončili, protože na to lidi už nechtěli hrát. Jo. Takže vítej u nás. Já moc děkuju za pozvání a jsem tady moc rád. Paráda. Tak jo. No a rovnou začnu teda pokračovat s tom, co jsem říkal, takže prosím tě, co tě k tomu jako přivedlo? Tak asi jako všichni, my všichni, kteří se vzpomínáme na to, jak jsme hrávali nějaký ty stařičký hry a někdy ještě na černobílých televizích a pak jsme to viděli v těch maringotkách a pak jsme měli nějaký ty počítače a tak dále, tím jsme si asi prošli všichni, tak já jsem o tomhle vždycky snil, že bych jednou jako třeba vytvořil nějaký muzeum, ale hrozně jsem jako narážel na různý technický problémy, jak vyřešit to, aby se ty stroje uhlídaly, jak vyřešit to, aby nemizely třeba herní kartridže z konzolí a tak dále, aby ten člověk, který přijde a pamatuje si hru, kterou nikdy nikdo neslyšel jiný než on a nehrál jí, tak aby si na tom Commodore 64 třeba zahrál. Takže narážel se na různý tyhle ty technické obtíže, až jsem prostě došel k tomu, že asi nejjednodušší forma, jak takový muzeum jakoby uskutečnit, a to se bavíme o nějakém roku 2010-2011, protože jsme v roce 2011 teprve otevírali, tak jsme prostě se rozhodli pro ty arkádové automaty, který spoustu tady z těch věcí vlastně řeší sami o sobě. Oni jsou prostě postavený na, řekněme, hrubší zacházení. Když se dobře zvládnou jakoby ty jejich vnitřnosti, ta elektronika, tak jsou stále ještě poměrně dobře fungující, to znamená, nekazí se tak často jako třeba konzole, počítače starý a tak dále. No a dávají těm lidem poměrně jednoduchou šanci, jakoby přijít k tomu stroji a tu starou hru si zahrát, připomenout a užít bez nějakého složitého instalování systému na disky a tak dále, prostě nebo učení se ovládání a tak dále. Ty automatové hry jsou poměrně intuitivní. Oni vlastně ty automaty, když potom tak přemýšlím, na rozdíl že od těch konzolí, byly rovnou udělaný do těch heren, kde se řešilo, že ty lidi to nemůžou ukrát moc rozbít a tak dále. Přesně. Už mají nějakou solidní krabici. Určitě. Takže určitě. Je to takový jako logický řešení. Je to takový logický řešení, jak to prostě udělat co nejjednodušeji, aby tam nebylo jako 20 lidí personálu, což by se v životě nezaplatilo. No jasně, to chápu. Ale když si teď rozeberu tu tvoji odpověď, tak to jako by zní, že jsi se jako by narodil. Pak se ti to líbilo a pak si vlastně někde v koutku přežíval, dokud si v roce 2010 tohle neudělal. A já počítám, že takhle to nebylo. Já to často vyprávím tak, že z toho vzniklo z takového malého mindráčku. Dělal jsi něco jiného, že jo? Dělal jsem určitě mezi tím jiné věci, ale celý ten jakoby sen o tom, že bych si jednou udělal nějaký herní muzeum, vzniklo z malého mindráčku, který vzniknul prostě kdysi dávno v takových těch maringotkách, který si asi každý pamatujeme, co jezdili prostě po poutích. Tak tam já jsem ne, že bych teďka nějak byl rozvyšší, než jsem býval předtím, ale byl jsem rozhodně jeden z těch menších a rozhodně ne jeden z těch průbojných. Takže když prostě se nahazovali v těch hernách ty mince do těch automatů, tak často přišli nějaký kluci šikovní, kteří mě odstrčili a hráli místo mě. A já jsem třeba i tak byl spokojený, že jsem viděl třeba takovýhle čtvereček někde, jo, někde v rohu toho té hry a měl jsem z toho velký zážitek, že jsem třeba viděl aspoň kolik mají lodí, jo, tak to mě přišlo za tvý peníze. Za mý peníze. A přišlo mi to jako pořád jako dobrý, jako že hrajem, prostě. Hele, že jsme jako tým. Možná překvapí. Že já jsem, když jsme se tady předtím bavili, vyprávěl, že jsem tady měl nějaký hosty, mimo jiný Igora Staňka z NVIDIA, tak když si pustíš to Labužo s ním, tak ti budu vypráví úplně ten samý příběh. Ale super. Úplně ten samý příběh, pokud vím, on se teda nezaložil teda jako arkádový muzeum, ale
Myslím si, že bylo období jeho života, kdy si zhruba 20 těch automatů koupil k sobě domů. Jasně. Takže zjevně tam možná to byl úplně jako ten důvod, on teda nemluvil o tom důvodu a tak, ale jako vidím tady určitou synergii, protože jenom dva hosti jako Labužů tohle odvyprávěli a no. Oba dva teda mají okolo sebe víc herních automatů, než většina lidí, co, to je, co vůbec znám. Jasně, no. No tak to je hezký, že to nebyly jenom jakoby moje zážitky, nebo že se k tím někdo jakoby přizná, těm špatným zážitkům, protože mě všichni říkají o tom, jak to v těch Maringotkách bylo tenkrát super, jak to byla bomba všechno, ale já si moc dobře pamatuju, že jsme tam moc nehráli a že hráli spíš kluci jako cigoši a tak dále. On i vyjadřoval přesně, jsem mluvil o barvě pletí, no. Lidi, kteří ho jako většinou odstrčili. No. Jo, o tom si to ale nebylo to, ale nebylo to samozřejmě jenom o tom, tam vznikly spíš taková ta touha, jako jednou to všem jakoby ukázat a když jsem nepatřil já nikdy mezi takový ty super hráče, který všechno měli nejlíp a měli na všech hrách jako ty nejvyšší skóre, tak to já jsem nikdy tenhle typ nebyl, tak jsem jako vždycky směřoval spíš k tomu, jakoby organizovat tu zábavu pro ostatní. No a když bych začal od toho úplného počátku, tak pro mě ten úplný začátek toho jakoby dělat nějakou aktivitu s počítačema, a tím myslím nejenom jako ohraní, ale celkově jako začít ten počítač vnímat jako ne jako stroječek, na kterém s joystickem hrajeme jenom ty hry, kdy se střílí a zabíjí, ale prostě, že se s ním dají tvořit jako opravdu úžasný akce kdy prostě přijedou nějaký kamarádi, udělá se nějaká, dneska by se tomu říkal možná lanka, nebo já nevím ani, jak by se to dneska mělo nazvat. Lanpár by se tomu říkal před 15-20 lety. To je pravda, to je vidět, že už nejsem úplně v obraze. Dneska už jako hrajou ty lidi prostě každý po Skypeu. To je pravda, to je pravda. Dneska už taky ne po Skypeu, ale prostě TeamSpeaku. No jo, jasně, to je pravda. To je pravda, no. Takže tyhle věci. No a my jsme vlastně, já měl bratrance, ten byl o 4 roky starší než já, to byl takový můj herní guru a ten k nám jednou přijel prostě se svým ZX Spectrem, já už jsem ho měl, ale tak jako hrál jsem na tom, jakoby, jako řekl bych, hloupý hry a jakoby ty složitý, ty velký s těma příběhama, ty adventury a ty jakoby raný RPGčka, ty dungeon a tak dál, to mě nechávalo úplně jako ledově klidným. Až do okamžiku, kdy on přijel prostě s barevnou televizí, postavil to tam na stůl a řekl, hraje špatně, dej to na stranu, já ti ukážu, jak se hraje. Ukázal mi pár dobrých her. No a teď také vybavíš si něco, co tě tam tak zapůsobilo na tebe zrovna? Třeba přesně z toho ZX Spectra, třeba konkrétně, tak to byly Cocotone Wilf. To je neuvěřitelná věc. Já jsem v té době hrál třeba jenom jako Jetpacka, jo, a takovýhle jako střílečky, řekněme jako jednoduchý. On byl, jak říkám, zase o 4 roky starší, takže logicky ho zabavili jako jiný hry než mě. Nicméně on mi vždycky otevíral tu bránu do těch složitějších her a když mi poprvé ukazoval SimCity, úplně první SimCity, kde... To bylo na ZX Spectru. Ne, to bylo na ZX Spectru prostě. SimCity na ZX Spectru, si ani nevybavuju, že by bylo. Já ano, a hráli jsme ho hrozně a já z něj byl úplně jak blázen. A to bylo na ZX Spectru. No, to potom taky, to potom samozřejmě taky, ale jakoby to jsem, v té době jsem začal v hrách přemýšlet úplně jinak, Defender of the Crown a tak podobně. To byly prostě hry, které jsem já na tom ZX Spectru tenkrát nehrál, já jsem dal ty jednoduché střílečky prostě a Cookie a Pst a tyhle ty blbiny, protože prostě nic jiného jsem asi neuměl a myslím, že jsem ani tyhle ty hry neměl, mám takový pocit. A tam byly nádherný hry. Úžasný, prostě, určitě. No ale... A kolik ti bylo ve ZX Spectrum? Byl malinký prosím teda. Tě, ZX Spectrum... Malinký nebudem říkat, ale jako mladší, jo? Budeme říkat mladší, ne. Určitě někdy bylo to ještě za komárů, přes nějakého známého se prostě přivezlo nějaký ZX Spectrum z Německa. Jo? A mě mohlo být řekněme 5 let, ale ten počítač jsem nesměl používat, protože bych ho samozřejmě rozbil. Takže samostatně jsem ho začal jakoby si s ním hrát až třeba tak já nevím, v 10-11 letech. Jo, takže to už přece jenom. Já se to vysvětluje, já jsem ho měl opravdu, já jsem o něco starší teda zimě. Jasně, lehce. Prostě, no, asi o dost, no. ale mě bylo tenkrát asi 12 nebo 13, no, takže to už jsem samozřejmě prostě jako s tím Spectrem si tam užíval prostě. Jasně, no, tak to mi to takhle měli, já měl gumáka, nebo dokonce já ho mám pořád ještě toho svého původního gumáka, neudělal jsem tu chybu, že bych ho prodal, pořád ho mám. No a pak nastalo, pak to všechno s tím bratrancem pokračovalo, on právě, aby jakoby zaujal nás, co by, jakoby, že nám přinášlo to evangelium těch jakoby dobrých her, jako kvalitních her, nehrajeme blbosti, nejsme hranti, hrajeme pořádné hry, tak aby zaujal svoji sestru, mě,
a moji sestru, takže jeho sestřenici, tak nám vytvářel akce, kterým se říkalo Computer Summit, tak on tomu říkal, kdy prostě přijel on s tím evangeliem v tom kufříčku, vytahoval ty diskety a říkal, a teď se všichni posaďte. A vždycky před každou, než tu hru začal nahrávat a spouštět, tak byla briefing. Přednáška, na briefingu bylo potřeba vysvětlit, o co tam jde, jak je to postavený, vysvětlit nějakou příběhovou zápletku a tak dál. A nás to neuvěřitelným způsobem vtahovalo jakoby do děje. A my jsme prostě žili ty hry. Jo, to nebylo, že jsme si prostě hráli, my jsme žili ty hry. No a pro mě úplně nezapomenutelná jakoby akce byla, když na Computer Summitu poprvé na Amize po asi dvouhodinovém briefingu, který už byl tenkrát, už jako pro dítě byl hodně únavný, tak se objevila taková ta titulní brána z Dungeon Mastera. No dobře, u Dungeon Masteru jsme se tady mohli bavit asi docela dlouho. Tehdy prostě jsem viděl, že už jsem jakoby na věky věků jakoby úplně postižen a že to už že her se už nikdy v životě nepustím, jo, takže tam prostě jsem už věděl, že jsem jasný. No. Takže byly to ty Computer Summity, které mě pomáhaly v tom, jakoby se k těm hrám jakoby úplnýmu prckovi dostávat a postupně ve mně prostě vyvolávaly. Takže počítám, že na Dungeon Master dohraješ poslepu dneska. No tak to právě vůbec ne, protože já vůbec jako neumím, ale jsou to hry, které když hraju i teďka, když je to na Amize, teda musím říct, že v těch emulátorech mi to moc nefunguje, ale když to hraju na Amize, tak já se cítím úplně tak, jako by bylo fakt těch 10, 11, 12, 15, 13 let. To já se cítím pořád. No, tak to... Ale to bude spíš nějaký jako... Možná to je proto, že jsme se tak jako zastydli v tom no, jakoby něco, věku něco, s těma hrama, to tam asi bude, ale tak myslím si, že pořád je to taky docela bezpečný pro tu veřejnost. To jako, že si hrajem, no. Tak si hrajem. Tak, všechno funguje, jenom taková malá kontrola, kdo neviděl minulý Jabůžo, tak neví, co se děje, ale kdo viděl, chápe, že jsme prostě potřebovali nějakou kontroličku, že všechno běží, takže všechno běží, hurá. No a já jsem tady hned jako s další otázkou, takže to by bylo takhle malinko, že jo, pět, když jste to dostali, tak pak si teda hrál s někým do těch 10, nebo si fakt jako od 5 takhle seděl na křesle a čekal dokud ti nebude 10, jako to asi ne, že jo? Ne, tak jako trošku jsme samozřejmě hráli s otcem mým, ale jako ten zase se jako tomu nevěnoval tak svědomitě, stavil firmu a prostě nebyl na to tenkrát čas, když už to všechno vlastně končilo tenkrát za těch komárů, takže už se zabýval úplně jinýma věcma, takže my jsme hráli tak trochu se ségrou a hráli jsme samozřejmě s kamarádama, že jo, logicky chodili takový ty největší kamarádi, my jsme bydleli na vesnici, takže chodili ty vesnický kámoši a s nimi jsme prostě švihali a bylo, jak říkám, bylo to zase takový, a samozřejmě jsem se cítil povinován tím jako šířením toho evangelia zase dál. Jasně, takže tam seděli a ty přednášky a tak říkám, takže chlapci, teď se posadíme a teď bude Dungeon Master. No ale musím říct, že jakoby tady u těch kluků, jako s kterýma já jsem vyrůstal, tak zrovna musím říct, že tyhle hry, které jako byly ty, řekněme, lepší nebo složitější, zajímavější, samozřejmě Railroad Tycoony a Civilizace a všechny tyhle věci, tak tohle je úplně jako nebavilo. Jo? To prostě pro mě byly příliš komplikované hry, pojďme fotbal, olympiádu, prostě budem švihat nějaký takovýhle tyhle ty věci. Což jako taky nebylo špatný tenkrát, ale tak jako jenom to řezat mě nebavilo. Já už jsem prostě chtěl hrát tyhle ty velké věci, ty jako opravdu mnohem zajímavější. Jak si člověk čuchnul k něčemu takovému, jak už pak... Tak jako... už z těch strategií jsem už pak neměl couvnout. Jako jo, zahrál jsem si s těma kámošema ten tenis, dobře, ale jasně. Ale pak jsem si prostě zase zapnul něco jiného. No, samozřejmě chápu. No a takový jako nejzajímavější hry z těch jako z tohohle prvního období, jako ještě pokud si nějaký další z tebe... Jako... Hele, já jsem určitě, třeba ještě k tomu ZX Spectru, tak já jsem hrál, myslím, že se to jmenovalo Ramparts. A nebyl to takový ten Rampart, jako byl námiz, jak se staví ty hrady a stří se po sebe dělal, ale Ramparts bylo něco jako... Já ani nevím, jak to popsat. Ne, Ramparts byl takový ten hrát a ty jsi měl takovou toho velkého rytíře a bořil z ho. Jo, bylo to něco jako Rampage. No, jo, byla to taková spektrovská verze toho a byla tam výborná hudba. Na to se do teďka pamatuju a občas ji sám pobroukávám, pak to musím na YouTube nutně rychle najít a pouštět, a tak to je nutný. No, takže tyhle ty hry z toho ZX Spectra, já nevím, co ještě bych říkal, Defender of the Crown, to jsem vlastně zmiňoval. Pak jsem tam hrával hodně hry od Ultimate, vlastně všechny ty akční, jako tak to je prostě, že to bylo na ZX Spectru veliký pojem, že jo, tato firma.
tak škoda, že nevím, co se s nima stalo. Ale každopádně to bylo moc prima. No a jak se vlastně objevily ty... Takový ty složitější potom, ty, taucety a tyhle ty akademie 87 To jsem taky hrál, ale musím říct, že jakoby na mě už tyhle ty hry zas až takový dojem neudělali, protože v té době už bratranec měl tu Amigu. A já už jsem jakoby měl pocit, jako že to spektrum už je prostě úplně out, jo? Že to je špatný, že já tam jakoby sice furt hraju úspěšně ty hry pořád dokola, ale tak jako to není už úplně ono, že by to šlo líp, že ten Dungeon Master prostě mi furt rezonoval v hlavě a ne, prostě to nešlo ven. A jako, ale protože jsem asi jsem teda fakt zlobil, tak jsem tu Amigu nedostal hned a musel jsem na ní poměrně dlouho čekat, takže přestože bratranec už všechny ty hry, které mě přišly v hodě zajímavý, dohrál, nebo v nich postoupil na neuvěřitelný jakoby rozvoje civilizací, tak já jsem stále hrál na ZX Spectrum na černobílé televizi a cítil jsem to jako ohromnou křivdu, že to je hrozně nespravedlivé. To si umím představit, to muselo být něco hrozný. To strašné utrpení, no, prostě ošklivý. To chápu. No a potom teda přišla Amiga? Potom přišla Amiga 500, s který jsem se úplně zbláznil, povídali jsme si o tom taky před chvíličkou. Začalo to tím, že po nákupu tady v Prestu, to bylo v Praze, po návratu nějakého strašného tábora to bylo, jo, že ještě úplně to bylo tak, jako, že přežil jsi ten tábor, no, tak teď už teda definitivně, když už to nejde jinak, tak teda dostaneš tu Amigu, ať pro tebe už je pokoj, už mě to nebaví poslouchat, všichni mě s tím otravujou. Tak to bylo prima. No a dostal jsem k ní dvě diskety a ty dvě diskety byly dokonce nahrané, jenom samozřejmě, že žádná nebyla originálka, jenom nějaký workbench, tak budíš, ale prostě dvě, nějaká hra, už ani nevím, co to bylo, ta jedna, a na té druhé byly nějaký tři hry, tak to jsem hrál furt jako do zblbnutí asi dva měsíce, než si našel, co? Já jsem totiž objevil Amiga klub, že? Tak jsem tam chodil si prostě do Amiga klubu, no, si tak, jako nahrávat nové věci. Tak to já měl toho bratrance zase, který zase přijel s tím evangeliem toho boxu na těch 100 disket, vždycky přijel a říká, už máš nějaký volný diskety? A říkám, jo, jsem připravený, vydal jsem jich třeba 8 a on říká, to je slabý. To jsem koupil minulý týden, jo, nebo říkám, dobrý, no, tak ty seš šikovnější, já prostě mám jenom 8, tak si vyber, co chceš. No a tak jsem si vždycky řekl nějaký tituly, on mi to nahrál a bylo to dobrý, zase odjel pryč. Takže já jsem přísun měl od něho. A když později jsem začal řešit nějaký brigošky a tak dále, a jsem tam se něco podařilo, babička dala nějaký peníze, že, tak všech si to pamatujeme všichni, tak se za to samozřejmě nakoupili nové diskety. A když už to jako ten přísun od toho bratránka už jako nebyl tak rychlej, no tak jsem samozřejmě jako začal se hrabat v nějakých anoncích tenkrát a scháněl jsem tam jako někoho, kdo by něco nahrál, a teď jsem... Byly za 8 korun disketu, ne? Přesně tak, jako možná to dokonce bylo na začátku ještě víc, ještě dokonce jsem tady byl u takových lidí, který vím, že jako s tím měli i poměrně potíže, že jakoby to jeli tak ve velkým, že jako s tím byly fakt jako problémy, a já vím, že jsme byli právě s tím bratrancem, jednou mě vzal tady někomu, kdo jsem měl snad Ivo Bocek, jo, což bylo to někde na Václaváku, já si pamatuju, že to byl výlet, jako bych jel dneska někam na Ukrajinu vlakem, jako jo, prostě něco takového prostě. A přišli jsme tam a to byl nějaký úplně totálně setmělej byt v nějakém suterénu. On vypadal jak nějaký, nevím, protirežimní živel prostě úplně. Měl dlouhý vlasy, bylo to tam strašně jakoby zatuchlý celý ten byt, ale měl tam prostě, co jsem já tehdy neviděl, asi 1000 disket po různých disboxech takhle jako poskládaný všude kolem sebe. Tím cokoliv mu ten bratranec řekl, tak on šáno vyndal, nandal, nahrálo se to. A byl to hrozný underground a hackerství, a jak říkám, vůbec to byl jeden z největších zážitků. Já ho dobře znám, teda mimochodem. Fakt jo, tak to je super. Já si ho takhle pamatuju, jo. Prostě, já jsem ho tenkrát jako taky viděl, teda jako já jsem měl, jako chodil do Amiga klubu, jak jsem tam pracoval, ale právě jsem se s ním taky asi dvakrát viděl, ale pak jsem se super s ním seznámil jako potom, protože už dávno to nedělal. Jasně, to, jasně. Tak jsem se s ním seznámil a je to jako prima chlapík do dneška. Vlastně, tak to je super, znamen, to je super. A tady hry ho baví pořád. Jako, tak taky, to je výborný. Takový podnikavý byl tenkrát. To jsem fakt rád, jakože tyhle ty lidi jako úplně nezmizeli. Byl to ve Štěpánský u Václaváku. Je to možný. Ano, je to možný, ano, to jistý. Ano, tak to jsem rád, že pro mě jako, že však, si říkal, však jako, to, kdo to tak bude, jestli ho náhodou nebudu znát. Však to tak často jakoby bývá, že si člověk jakoby už začne takový ty věci, které si furt opakuje, tak jim začneš jakoby věřit. A nejseš si ale pak už, když pak na tím reálně přemýšlíš, říkám, teda byla to fakt jsem to zažil? Víš, jako když něco říkám, ty jmenoval se fakt Ivo Bocek. Jako dostanu tady třeba k tomu, že se mi potvrdilo tohle, že to není jako urban legend, jo, taková ta nikdy nepotvrzená legenda, tak pro mě už je to potvrzený. Takže to tak skutečně bylo. Takže u něj jsme tenkrát byli
A to se mi samozřejmě moc líbilo, k němu jsem se snažil potom já pak dostat už jako samostatně nějak, ale on už to snad v té době nějak nedělal, nebo neměl už nic rád, už si to nepamatuju. Na rozdíl od spousty on byl docela chytrý a v okamžiku, kdy to přestalo být jako v pohodě, jasně, tak s tím seknul. No, takže nějakým takovým způsobem se ke mně dostávaly ty hry, no a pak jakoby v době, kdy už jsem těch her měl třeba jakoby víc, než jsem i sám potřeboval, tak v té době jsem... To dneska rozplatí, co? V té době jsem se dostal vlastně na střední školu, kde jsem potkal zase jiný kluky a ty už Amigy měli a měli prošli si taky přes různý kopírovače a různý Atari Amiga kluby nakladně třeba a tak dál a tam nějakým způsobem jsem se navázal na partu lidí, kteří měli jako přísun, velký přísun jako nových věcí a to jsme byli úplně jak blázni, dokonce se napojovali na ty BBSky a stahovali ty věci prostě z Dánska. Já měl doma BBSku, no, super. Tak to je prostě paráda, no, že vším tím jsme se jakoby procházeli a že to bylo prostě takový, ne, no. No vidíš, no a potom samozřejmě ta Amiga, ona ku podivu jak, na to, jak šílený množství vzpomínek, ale jako já i spousty těch jiných lidí máme, jako intenzivní, tak ona vlastně jako nekralovala zas až tak dlouho. No. Je to tak, no. Jo, ona vlastně od toho 88. kdy tady ještě nikdo neznal. Tady rozhodně ty si nemohl koupit, to tady nebyla. Nebyla. Muselo být po 90. Ano, někdy, jo. Někdy v 92. třeba bych řekl. Tak ona v podstatě skončila v 94. 5. Že? Ona tak nějak končila, ano. No, to už prostě to končilo. A to je vlastně jenom jako strašně malý, jako úzký. Musel to být pruh nějakých 2-3 let. My jsme jakoby, že jo, tak jak tady bylo to zpoždění, tak jsme se k tomu všemu dostávali samozřejmě Excalibur mám všechny, já mám všechny. Úplně mě nechybí jediný číslo, takže ty všechny mám, poctivě schovaný. Ostatní jsem měl taky, ale to jsem pak poslal, protože to už to byly hromady, ale Excalibury mám všechny. Tím jsem všim procházel, že samozřejmě, takže to všechno znám. A jakoby já jsem měl takový, tenkrát jsem měl takový plán, že všechny hry, které vyšly na Amigu a jsou v tom Excalibru jako zapsány, tak musím mít. Byl to zajímavý plán tenkrát. Jako, zvlášť když dneska by to nebyl takový problém si stáhnout a nahrát ty diskety. Tenkrát to byl docela jako odvážný kousek. No. Taky se mi to samozřejmě nepovedlo, ale... Do dnešních dnů? Ne, já jsem to nějak nedělal pak už vůbec cíleně, já jsem to vzdal, tu snahu, protože to tenkrát prostě nešlo, že jo, samozřejmě. To chápu. No a pak teda, samozřejmě to jsi měl Amigu, pak ještě nějak v Amize si pokračoval, nebo už si rovnou přišel na PCčko? Já jsem na Amize pokračoval poměrně jakoby dlouho. Já jsem 500 v době, kdy už vlastně ta komunita lidí kolem těch 500 a už je to nahrávání těch disket čtvalo, tak přešli prostě kvůli harddiskům a CDčkovým možnostem a zálohování a tak dále, přešli všichni na ty 1200, tak já jsem furt jakoby trpělivě jel to z těch disket a poměrně jsem se tím zabýval, jsem tak trošičku taky nahrával, že jo. A protože to bylo zajímavý, že jo, protože prostě to byla taková pěkná jako pionýrská činnost, protože tak samozřejmě... Ono se to koupit nedalo jako v té době? Nedalo. Já jsem dokonce taky právě tak jako já jsem to jakoby nakupoval, tak jsem to i posílal dál, takže i já jsem měl jako vlastní inzeráty, že nahraju hry a tak dále. Lidi mi psali, já to doma nahrával jak blázen, prostě celý noci školu zanedbával a tak dále. Ale zase bylo to jakoby příjemný v tom, že to financovalo jakoby nákup jakýkoliv třeba hardwareu k té Amize, co jsem potřeboval, joysticky, myši a tak dále, jsem kupoval Fungl nový. Disk jsi nekoupil? Já jsem nějak jako se bál, že to nebudu umět jako řešit, ovládat a udržovat a tak dál. A tak nějak prostě mi to úplně minulo, jako na té 500. Můj původní, co jsem si tenkrát koupil furt, jako ty Amigy mám. Jo, to mám. Super. A 590? Ne, já mám opravdu koupení to GVPčko s turbokartou, takovou tu prostě 130 megovým diskem super. A to funguje do dneška. Dokonce tam mám ty původní data, co jsem si tam tenkrát jako ten systém. Paráda. Jako trošku jsem si vylepčil a už ten disk jsem si musel vyměnit na konec tom, ale ty data mi zůstaly prostě. Super. To jako funguje to hezky. Já jsem si koupil ten hard disk teďka, když jako si hrajeme s těma Amiga víkendama, tak jsem si koupil jako konečně jako Jaký původní nebo nějaký z těch nových teď konců? Je to normálně originální A590, dokonce v krabičce. V krabičce je v tom 20 megový harddisk veliký, jako tam se toho vejde. No. Tam se vejde 20 disk, to je bomba. Ono se jezdilo s tím Amiga klubem, právě to bylo jako moc hezký, to musím říct, jo. Že jako spousty věcí ten Amiga klub jako neřešil a taky tam jako ty příspěvky se tak jako ztrácely, ale co jako dělali, a to bylo moc hezký, že organizoval pro ty lidi všechny, i ne co byli v tom Amiga klubu, výlety třeba na C
byt jako do Německa, já vím, kde se právě na těch výstavách ty věci dali koupit. A já jsem právě tam měl, takže doma jsem samozřejmě škudlil a všude všechno. A ten si přivez 80 megový disk poprvé, no to bylo úplně. No to, jasně, a to bylo z boku, že jsi to dal do toho zip, že jo, do toho bočního slotu, že jo? Vlastně do toho bočního, no. No, no. A on byl ještě průchozí, že vlastně jako ještě mohl potom do toho ještě dát do toho něco z boku, jo? Protože jsem měl pak ještě MK3, že takovou tu kartu, že vím, k tomu, jasně, kterou se z toho dala prostě vyseparovat ta hudba a podobné věci. No, přesně tak. Jo, to jsem z toho byl vždycky úplně. To byly velký parády. No tak tyhle ty věci, já jsem si tak úplně nekupoval, já jsem jakoby hlavně potřeboval veliký přísun disket, že jo, samozřejmě, když jsem jako chtěl něco nahrávat, tak jsem potřeboval jakoby i toho hodně nakupovat a některý prostě ty kluci to nahrávali za příliš mnoho, protože to stahovali třeba právě z těch VBSek, dneska to chápu, tehdy mi to jakoby hlava nebrala, proč to mají tak drahý, ale oni to prostě museli stáhnout za poměrně drahý jako tarify toho Telekomu tehdejšího, takže to nebylo tak úplně jako levný, jo, jako natahat ten software samozřejmě, no. Takže tak, no a pak to dál, aby se ty penízky trošku točily a ty kupovali se nový Amigy a bylo jich jako víc a některý se měl dokonce na díly a takovýhle věci, no prostě hrozný brigádní činnost jsem si kolem toho vymyslel. Já si pamatuju, že jsem třeba s Frantou, se nám prostě líbilo ten Mercenary, což byla taková vektorová věc. Mm-hmm. A viděli jsme, že vyšel nový díl, co bylo nový, jako takový pokračování, se jmenoval Damokles. Damokles, jasně. No, ale to jsme jako neměli, tak jsme se složili a koupili jsme originálku s Frontou, přičemž jako zkazili jsme na půlku a on to kreknul samozřejmě a dal to docela zadarmo, že? A dal to, že ho tady jako k dispozici volně, tak to jsem měl jako radost, že mě tam zdravil v titulkách. Jasně, super, no. No tak to právě tyhle ty věci mě taky jako upoutaly, to jsem si na ZX Spectru jsem si to ani tak nevšiml, tam to taky konec konců ani tak nebylo, ale třeba právě ty Krektra. Ale bylo. Jo, já si to ani nějak jako já za sebe nevybavuju, jakoby, jo, ale zřejmě, ale mladěnky, ano, jasně, nevnímal jsem tak úplně ten svět, ale na ZX, zejména na Amize jsem si toho jakoby všimnul, samozřejmě těch Krekter před těma hrama. A víš, proč tam byly samozřejmě? No já to samozřejmě vím, protože já jsem se dělal na základě jakoby průzkumu a hledání toho, co to vlastně je zač a proč tam vlastně je, co to je ty skupiny a tak dále, tak já jsem se vlastně dostal k demoscéně, kde jsem pak vlastně poměrně dlouho působil, jak teda na Amize a později vlastně i na PCčku. Takže já jsem vlastně na Amize pak založil Vertical Syndicate, který udělal nějaký jako demáče a jezdili jsme po demo parties. Tak pak pošli nějaký odkazy, no, a tady třeba dát nějaký video, Na YouTube to normálně je pověšený, takže Vertical Syndicate, Amiga, to tam normálně je. Tyhle ty věci to dělali kluci, jako zejména Lazy Jones a Winkle a tak. A potom to pokračovalo vlastně na ta moje dráha, když to jako přiběhnu jenom, tak ta pokračovala díky právě těm Krekturům, kterýma to vlastně pro mě všechno začalo, tak pokračovala vlastně i na PCčka pak s Marshalls a s těma jsme svýho času dobili celý svět, tak to jako demoscénní svět, jako tenkrát. To se pochlub, takže jako to já se, můžeš to, můžeš to já se pochlubím rád, protože jako demoscéna jako dneska už skoro nikoho nezajímá, pochopitelně. No a já si nebyl dlouho na žádný Amiga party nebo něčem takovýmhle, prostě tam. To je jako pravda, na Bytefestu jsem nějaký demo jsem tam zahlídnul, teďka jak jsem byl se podívat, to je pravda, ale byl jsem se podívat třeba na demobitu mimochodem teďka v únoru na Slovensku a to teda jako vřele doporučuji. Jestli si někdo ještě pamatujete jako demoscénu a ty prostě neuvěřitelné jako kreativní věci, které se tam objevovaly a že jsme na to tenkrát zírali, třeba když jsme na Amize koukali na Nine Fingers a State of the Art dema, jak tam tancují ty holky, tak jsme prostě vůbec nechápali, jak se to na tu jednu disketu může vejít. Tak musím říct, že i dneska po těch neuvěřitelných letech a vývoji toho hardwareu a tak dál, ty dema a intra jsou prostě neuvěřitelné. Co ty kluci z toho dokážou dostat? A jsou to kluci stejně starý jako my, jsou to furt ty samý lidi. Ta mladá krev nepřišla, jakoby, nebo nepřišla rozhodně tak početná, aby jako nás nahradila, ale ty, kteří se jakoby potřebovali tímhle způsobem vyjadřovat, tak se tě vyjadřují pořád dál. A musím říct, že ta kvalita té současné produkce je neuvěřitelná. Opravdu neuvěřitelná. Já jsem viděl takový demo, který běží na Spektru, jako, že jsem jako to vůbec. To prostě člověk nepochopí, prostě jo, jako na Amiga funguje ve 3D a podobně, je to prostě neuvěřitelný věc. Opravdu jako to je to trošku odbočka od těch her a tak dále, ale je to skutečně něco. Tady v Labužu se odbočuje poměrně často, já ztrácím nič každou chvilku, tam nahodím. Pohodě. Jo, takže tohle. Takže Krektra a tyhle věci mě prostě dovedly vlastně k demoscéně, tak tím to byla další taková
odbočka, kam mě vedly ty kroky. No, ale nějak jsme se jako nedostali k tomu, a to by mě právě zajímalo, že někde muselo teda přijít, jako chápu, že to bylo v těch maringotkách, ale tak nějak potom si se musel přece jenom těch automatů ještě jako zamilovat asi víc, protože určitě. Protože jako tam je to na tom poznat. Já možná teď chvilinku řeknu, já jsem se prostě před pár lety dozvěděl, že nějaký blázen kousek od Prahy prostě má nějakou dřevěnou boudu, ve které se netopí, takže přes zimu to nefunguje, ale přes léto jako, tam má jako hromadu prostě na slámě automatu. Tak jsem si říkal, no, tak jako to je jako divný, no ale tak asi za rok jsem se tam teda jel podívat, jestli to tam ještě je. Jasně. A bylo to tam a bylo to jako opravdu pěkný. Já jsem tam viděl Pong, který jsem opravdu hrál naposledy v těch maringotkách a pak jsem tam teda vzal teda malýho synátora, který mu v té době bylo asi 10 a s tím Pong se tam hrál a ono to bavilo. Mm-hmm. Takže co chci říct je, že co jsem tak pochopil, tak ono to jako nezačalo úplně jako jednoduše. Taková věc se prostě jen tak nerozklikne, když máš hezkou věc, tak se o tom jen tak ty lidi nedozvědí. Dneska už to asi funguje jinak, asi už se o tom ví jinak, ale prostě co to jádro toho, co chci říct, je, to musíš mít sakra velkou jako chuť a grip prostě, aby si něco takového táhnul nějak takovou dobu, aby se to povedlo. Protože ono se může povít skoro všechno, když do toho dáš dost elánu a v obrovskou porci času. A ten elán je prostě strašně jako důležitý a ten čas taky je strašně důležitý. A to znamená, že to musíš mít hodně rád, a nebo prostě musí být úplně mimo. A nevypadá, že jsi úplně mimo, takže to musíš mít hodně rád. To, o čem jsme si povídali vlastně doteďka, bylo o tom, proč hry, proč mi to zaujalo, proč tyhle věci považuji za to, že jsou jakoby tak vlastně unikátní. Jo? A já jsem vždycky chtěl těm hrám, který jsem jako dítě malej hrál a který mi oslovili, i když jsem třeba je ani nehrál, viděl jsem jenom nějaký výlohách, obrázky v časopisech a v Excalibru konkrétně třeba, jako, tak to na mě udělali prostě dojem, tak jsem chtěl postavit pomníček. Jo? Místo, kde prostě by šlo něco takového si zahrát, připomenout a mít to nějakým způsobem zprostředkovaný bez nějakého složitého učení se, jak nahrávat z tohohle typu počítače a tak dále. A vzpomněl jsem si samozřejmě na to, že jsem s rodičema po revoluci tenkrát navštívil takový ty herny na těch Kanárských ostrovech, Malorkách a tak dále. Jsme museli obět takovýto kolečko přes tyhle ty ostrovy. Myslím, že tam byla asi 90% národa, takže to asi všichni známe. Takže tam prostě ty herny nějakým způsobem existovaly a provozovaly se tam trošičku jinak. Byly takový přístupnější víc lidem. Ty chlapíci, co tam rozměňovali ty peníze, ty provozovatele těch heren, jak já dneska vidím kolegy dnešní moje, tak ty byly o poznání přátelštější než ty naštvaný babky z těch poutí a nebyla tam žádná atmosféra, naopak, když tam vzniknul nějaký rozbroj, tak si pamatuju, že tam přišli, rozdali pár facek, vyhodili všechny ven a prostě fungovalo se. Protože to, o co šlo, bylo, aby tam ty lidi chodili, házeli tam ty mince do těch automatů a nějakým způsobem je neničili, nebyly tam problémy s, já nevím, s alkoholem a tak dále. Prostě jakmile tam byl někdo, kdo se jim nelíbil, tak šli a vyhodili ho ven. Já jsem si říkal, dobře, takže mezi těma modelama jsem tak nějak furt hledal nějakou cestu, jak by se něco takového dalo dělat. Nicméně v té době, když jsem jako reálně začal uvažovat o tom, že prostě bych se měl jakoby nějakou cestou vydat, protože jsem dělal úplně jiný projekty, protože já jsem původně vlastně ekonom, já už 20 let dřepím v kanceláři rodinné firmy na Kladně a řeším nějaký nájemní smlouvy a takové úplně hrozně nudné věci, jako splátkový kalendáře a fakturace. Teď se trošku vysvětluje, proč jsi prostě postavil tu hernu prostě. Ne, to stejně nemá. Malinko tomu rozumím. Prostě nemá vůbec nic společného, ale já řešit poslední 20 let fakturace, tak už mám herby nikdy. Ne, tak ale to není moje, že jo. To já jsem tam zaměstnanec samozřejmě. Takže a přes nějaký právě projekty té demoscény jsem se dostal k nějakým prostě klubům, majitelů Fordu Mustang a takovéhle věci, kdy jsem se víceméně jakoby učil pracovat s komunitou jakoby lidí, který přispívají do nějakého společní poklady a tak dále. Takže prostě všechno to bylo takový neziskovky, víceméně, že od demoscéna nevydělává nic a tak dále. A tak jsem samozřejmě se rozhodoval furt, jak udělat ten svůj první projekt, který jako něco bude vytvářet, nějakou hodnotu, tak aby se aspoň uživil, protože rozhodně nebylo v plánu, že prostě budeme růst. Jo? V plánu bylo, že aby to vydělalo na ten provoz, to byl ten základní plán, který i to bylo poměrně těžký jakoby splnit.
No a já jsem vlastně už někdy na sklonku roku 2000, jsem právě zase kvůli demoscéně, protože všechno je to, u mě je to všechno provázané. Kvůli demoscéně jsme navštívili někdy, a teď já vůbec nevím, jaký to byl rok, ale někdy po roce 2000 jsme navštívili s kamarádama už na sklonku mojí jakoby demoscénní kariéry, jsme navštívili Kolín nad Rýnem, kde jsme byli na demo party Evoke. A tam prostě byli takhle hozený vzadu v takové chill zóně na takových sedačkách, takových těch pěnových, tak tam byly hozený jako Nintendo NESka konzole, jo, a s kartridžem, a tam to nikdo neřešil, v Německu by nikdo nic takový asi nekrad, protože tam bylo hozený a jako ať si s tím každý dělá, co chce, pušť nějaký 3 televize, zapoj si to kam a zahraj si, co chceš. Tak jsem si to vzal do ruky, začal jsem si prohlížet ty kartridže, a rozhodl jsem se, že to prostě musím mít, že jo, samozřejmě. A pak jsem se rozhodl, že si takhle potřebuji opatřit spoustu věcí, které jsem jako dítě vlastně nikdy nemohl mít v těch originálkách. Pak jsem si vzpomněl, že bych vlastně měl jakoby si pozbírat i ty hry na to ZX Spectrum, abych je měl originální. A pak jsem si vzpomněl, že jsem měl nejradši ty Amiga hry, tak jsem začal sbírat Amiga hry. A pak jsem si vzpomněl, že by bylo super celou tuhle tu šílenou sbírku, která prostě začala úplně přerůstat ty 3 místnosti v baráku, už to bylo úplně šílený, tak celou tuhle tu šílenou sbírku jako začít pro ní vymýšlet to muzeum. Ale tam jsem narazil na tyhle ty potíže těch konceptů, jak to udělat, jak to udělat dobře, aby ten člověk, který tam přijde k té konzoli, kde je strčená ta jedna cartridge, tak on samozřejmě bude chtít určitě s úplně jinou hru, než já mu tam nabízím, že jo? To je prostě problém. Jak to udělat, jak to vymyslet? No a řekl jsem si, dobře, nebudu se teď muzeem zabývat, nemám koncept, nevím, jak to vymyslet, rozumně, aby tam nemuselo být 10 lidí personálu, anebo já na každý den odebírací prostě od rána do večera. Tak dobře, uděláme to jinak, udělám to tak, že teď to dám k ledu a dal jsem to k ledu. A pořídil jsem si jakoby do sbírky jakoby zlatý hřeb, jako jeden automat, že dušička, víš, jako bude mít pokoj, pokoj, aby měla a měla pokoj s jedním automatem, dušička neměla pokoj, protože protože prostě tak jako já mám rád, já jsem prostě strašně materialista, já jsem jako zoufalý v tomhle. Tak když jsem jakoby... Vážně to tak, jak jsem, to vůbec poznat, jak teď jak jsem, to jak jsem držel v ruce tu cartridge na to Nintendo NES a byly tam ty loga toho Nintendo a byl tam ten Mario nakreslený a bylo to takový pěkný, tak stejně takhle jsem ten první automat skoro obrečel, že jsem kolem mě chodil, vykouřil jsem půl krabičky doutníku a jenom jsem říkal, sakra, sakra, chlapec, já s tebou budu dělat, teď tohle nemůže skončit jenom jednoho takového nádherného automatu. Byl to Klax od Atari a myslím, že tu hru asi herně každý zná, ale to byl prostě můj první automat, takže úplně jako veliký štěstí. A tam nějak prostě zašlo to rozhodnutí dobře, co když bychom to dělali takhle. Co když by se provozovaly ty automaty. Jo, nic o tom nevím, vůbec to neumím, je to první stroj, takže jsem ani neviděl žádné vnitřnosti, neumím na tom opravit vůbec nic, elektronice se nevyznám jako absolutně, takže říkám, všechno budu začínat úplně od píky. Pardon. Ale zdálo se mi jako určitě zajímavý to, že by tohle mohl být jakoby ten směr, kterým se vydat. Protože o nějakou záchranu těch her jako samotných, těch herních obsahů, těch romek vlastně na těch herních deskách, o tom se postarali jiní. Ty kluci kolem Mame DK z toho emulátoru vytvořili skutečně jakoby neuvěřitelnou studnici. Prostě tam je prostě téměř všechno. My máme obrovský archiv, tam je 5000 her. 5000 imidžů, to je neuvěřitelný. A dokonce z toho, když se ti něco pokazí na té herní desce, tak jsi schopen čerpat. Z toho emulátoru, z těch romek, jsi schopen si tam znovu vytáhnout proto ty data, abys to nahrál zpátky na to. Takže to vlastně funguje i pro opravy reálných automatů. Jasně, že ve skutečnosti to jsou načtený ty romky. Ano, jasně, samozřejmě. Ale je v tom geniální v tom, že ten emulátor vlastně udržuje v běhu i ty herní desky jako současní. Jo? Nám se nic nekazí, ale když sem k nám něco přijde, je to třeba ve špatném stavu, tak my prostě jsme schopni díky tomu emulátoru, jeho existenci a díky tomu, že máme ten velký archiv těch her v tom, tak jsme schopni si opravit nějaký herní desky, který bychom jinak nevyřešili. Prostě museli bychom kupovat jiný, jo, a složitě. Dobře, samozřejmě ten trh je poměrně malý a tyhle věci nejsou. No a takže z toho úplného počátku, kdy prostě z toho nadšení, z toho Ježišmarja automat, je to tady, zlatý grál, je to tady, začalo vznikat dobře, tak si sepíšu prostě jako absolutně neskromný seznám jakoby 10 top věcí, her, co bych jako chtěl koupit, a koupím si je a uvidím, pak vymyslím to. No, tak to se začalo jako nakupovat a
Pak jich bylo 30 najednou těch automatů a říkám, a teď už jako... A ty jsi účetní, a 10 bylo najednou 30. No, to bych taky chtěl vyspěnit účetnictví. Ne, to byl jako plán. To byl plán, ale také samozřejmě, jakoby já to tak, každý, kdo to sbírá něco, tak to zná, že občas prostě koupíš nějaký... Ne, jsem o tom zaslechnul. Občas koupíš nějaký lotík, víš, jak to je, jo? Jdeš si koupit jednu věc a přivezeš si 4, prostě, tak to prostě bývá. Už jsem to zažil. Je to prostě náročný tohle, no. Tak se to začalo nějak kupit, no a pak už to bylo ve fázi, že já nevím, jako všechny sklady u rodičů, tenkrát ještě v baráku, úplně plný automatů, doma v baráku mým, všude automaty a auta z garáží venku, všechno plný automatů, už prostě zoufalý a už prostě muselo přijít rozhodnutí, buď prostě si uvědomit, že to je projekt, který je prostě příliš ambiciozní na to, abych ho dokázal dotáhnout do konce, nějaký řekněme herní muzeum, arkádový muzeum. A buď to teda rozprodat, jo, zase to poslat zpátky na svět, anebo to dotáhnout do konce. No a k tomu byly klíčové dva prvky. První byl ten, že bylo potřeba najít místo. To právě, na to jsem se chtěl zeptat. Jako... To se našlo, je to prostě nějaká rodinná nemovitost, která byla prázdná, ono se to tam postavilo u toho hradu v tom červeném újezdě na vlastně v roce 2000. Ne, patří ale k tomu hradu, ne? To je jako z jedný, jakoby... Takový jako celý sekce. Já to právě vysvětlím, že tam jednoho dne se prostě na tom hradě, protože tam jsou jako na svatby, firmní akce a tak dále. Taková ta dřevěná hospoda u toho. Ano, ano, to jako poměrně funguje a teď oni si tam udělali, protože byly tam jakoby velký firmní akce a v roce 2008 někdy v první polovině tam měla nějakou velikou akci firmní pojišťovna Generali. A pojišťovna Generali si pronajala na celý víkend, jakoby teda celý hrad, potřebovali, ale protože tam měli akci pro 450 lidí, nebo kolik jich tam bylo, tak to pro ně bylo prostě malý. A tak si pronajali na celý to parkoviště nějaký party stan, obrovský prostě, jo. Ten party stan, protože se objednával nějakým špatným termínem a tak dále, tak je stál 200 000 korun ten pronájem na ty 3 dny asi, nebo jak dlouho. Jo, dobrý stan, a jako dobrý bazén. Oni to zaplatili, jakože dobrý, jakože že to je v pohodě, rozpočty jsou a sranda, ne, daří se a rok 2008 začátek, ještě pohoda, vše, ale hlavně rok 2008, že jo, začátek, sranda, pohoda, daří se, je to dobrý. No a od si to samozřejmě připadalo úplně nesmyslný, prostě takovýhle věci dělá, říkal, takže něco takový jako stan tam postavíme, protože prostě ty firmy evidentně za ty pronájem jsou ochotní utrácet, tak nemá smysl zase dělat blbosti, prostě postavíme takovýhle house tam, bude to jakože stan a budeme jim to pronajímat na tyhle ty větší akce a tím zase získáme nějakou větší možnost, že budeme mít o 200 lidí třeba větší kapacitu. Tak to postavili, přišla v roce 2008 v létě krize, odehrála se tam jedna menší firmní akce a pak to tam bylo 3 roky úplně na prd celý ten objekt, jo? Takže do něj sněžilo, protože byl otevřený směrem do toho parkoviště, sněžilo, lítalo listí a tak dále. A protože to byla nějaká dočasná stavba, tak v podstatě mělo přijít rozhodnutí o tom, co s tím objektem dál, protože se měl buď zbourat celý, a teda spálit v hradních kamnech, anebo mu najít nějaký nový využití. No a prostě já myslím, že v životě to tak jako by být asi i mělo. Prostě určitý věci do sebe občas zapadají a je to takový, že nás to spíš jako postrčí. Jo? A když se začalo jako intenzivně řešit, jako co s tím objektem dělat, tak si říkám, no tak dobře, tak je teď ta chvíle, kdy jako začít něco takového uskutečňovat a nebo to vzdát. Takže jsem se rozhodl, že do toho půjdu, že to nějakým způsobem vymyslím. Tehdy jsem už pomaličku po kručcích začal pronikat do té techniky těch strojů, abych to vůbec byl nějakým způsobem schopen udržet v běhu. Moc mi to teda ještě nešlo, pomáhal nám s tím jeden kamarád tenkrát z Moravy. Nebyli jsme úplně úspěšní, ty opravy nedopadaly úplně dobře, ale prostě přece jenom i přes ty neúspěchy jsme se pomalu postrkovali někam, že jsme začínali pomalu potichu jako chápat úplně laicky, jak to vlastně jakoby funguje a nějakou aspoň výměnou, tak jako ve značkových autoservisech modulově jsme měnili jako zdroj za zdroj, ale ještě jsme ho neměli nastavovat takovéhle věci. No a ten druhý faktor pro to, proč to dělat, bylo, když jsem se seznámil s mým parťákem Veslim,
což je takový technický guru našeho projektu, se kterým vlastně jsme v tom od začátku a bez kterého by ten projekt jako nemohl vzniknout, protože o Wesley zkušenosti s automatem měl. On vlastně v době, kdy já jsem ještě intenzivně sbíral jenom konzole a tyhle ty věci, tak už dávno tehdy se svým bratrem hrabali prostě v automatech, hrozně to bavilo, dávali do nich, vydávali z nich ty arkádové vnitřnosti, dávali do toho PCčka a prodávali to jako na ten český trh, jako víceméně jako, že jo, takovou brigádku k práci. A měli za sebou prostě velkou spoustu a rozuměl elektronice a je to elektronik, takže se v tom prostě vyzná. Takže s ním jsme se pak sešli na základě nějakých doporučení, nějakých našich zase společných známých. A byla tam taková humorná scénka, kdy jsem mu telefonoval a říkám mu, hele, mluvil jsi s Honzou, prosím tě, Štástkou, našim společným známým, říkám, prosím tě, víš, že scháním nějakého technika, abych potřeboval dělat nějaký muzeum. Říká, hele, dobrý, v pohodě, tak já jsem u tebe, po práci se u tebe zastavím. A říkám, jako se zastavíš, jako kde, já tomu teď jako nerozumím, jako. Říkám, no ne, u tebe kousek, já to mám kousek. Říkám, jak to máš kousek? Nerozumím. Říkám, no ne, já to mám kousek, já tady pracuju. A říkám, já vůbec nechápu, jako, když se ti neřekl, kde to je. Říkám, já vím, tady v Červeném Újezdě. Říkám, jak jako v Červeném? Počkej, já ti vůbec nerozumím, já říkám, jak to myslíš? Říkám, no já tady pracuju. Říkám, kde pracuji? Říkám, no, v Jenči, to je kilometr ode mě. Říkám, jak v Jenči? Říkám, no v Jenči tady na řízení letového provozu, já tady pracuju. Takže já jsem se rozeřval do toho telefonu jako ve stylu, takže mi chceš říct, že jediný člověk v této republice, který je schopen mi s tím projektem pomoct, pracuje kilometr ode mě? Říkám, no, říkám, tak okamžitě přijed. No a prostě bylo to úplně jasný, na první pole jsme věděli, že budeme spolupracovat, že to půjde, že našli jsme způsob, jak to celý dělat. Leželi jsme půl roku prostě v těch automatech, který bylo tenkrát něco přes 30. Opravili jsme, co se dalo, do toho se ještě nějaký nakoupili, no a otevírali jsme. Myslím, že to bylo v březnu nebo v dubnu, to už teďka přesně nevím, ale v roce 2011 ještě jsme tam neměli topení, toalety jsme neměli dokonce nic. Prostě jak byl to takový, to by mohl být trochu problém. Byl to takový nadšený projekt jakoby toho uskutečnit to a vlastně vyzkoušet ten potenciál. Jestli to ty lidi vůbec bude zajímat, jestli vůbec někdo se na to přijde zapomínat, jestli vůbec jako někdo ty automaty vnímá jako tak jakoby zásadní stavební kameny celého toho herního průmyslu, prostě tak, jak si ho my pamatujeme. Naštěstí to fungovalo, ale až jako musím říct, že později, protože ten začátek byl hodně krušný. Na otevírací den přišlo 14 lidí, já jsem myslel, že se zastřeli, protože prostě ty náklady byly děsivý. Jako problém je v tom, že ty můžeš mít nejlepší produkt jako na země kouli, a když to nebude nikdo vědět, tak si ho nikdo nekoupí. Určitě. To je jako určitě. To úplně největší základ. Jo? Jako kdyby si místo 20 automatů navíc věnoval tu samou energii a práci tomu, že tam dostaneš ty lidi na začátku, tak by to jako bylo úplně jinak. My jsme to poměrně jako zvládli mediálně, protože jsme vlastně přes Games.cz vlastně tenkrát byli naši jako mediální partneři, takže nějakým způsobem nás kluci trošku provářeli a pak jsme to zkoušeli, myslím, že to se nějak rodil Level tehdy zase znovu a tak dále. Prostě bylo spoustu takových různých jakoby mediálních pokusů, jak se jako zviditelnit, ale samozřejmě tyhle ty věci jako v televizních novinách a tak dále samozřejmě zafungují, ale jako nemají ten trvalý tlak do těch lidí. Musíš to kontinuálně pořád. Přesně tak. Dneska Facebookové stránky. Určitě. To jsme samozřejmě všechno jakoby měli, ale prostě pro tu naší klíčovou klientelu, která samozřejmě se hlavně pohybuje nebo prostě pochází z té Prahy, je prostě problém všechno, co už je na Zličíně, natož pak za ním. Jo? A tam samozřejmě v tom letom jsme poměrně ztráceli a v prvním roce to bylo jako opravdu krušný. Tam jsme měli potíže se z toho jakoby úplně nezhroutit finančně, protože to by bylo úplně jasný. No. Ale tak jako, protože já jsem jako tvrdohlavý a já hrozně jako nerad něco vzdávám. A když už se něco rozhodnu dělat a jako stojím si za tím, tak já prostě neustoupím. Jo? Takže i za cenu toho, že se kolikrát stalo, že prostě přišla výplata z práce a já jsem šel, zaplatil jsem prostě nějaký elektřiny, co jsme tam měli a věci, co tam ležely, faktury. A 15. se manželka ptala, jak to bude jako s jako tím, že jako by bylo potřeba koupit nějaké jídlo na doma, tak já měl na účtě 2000 a říkám, tak za měsíc. No.
Byly brambory, no to ne. Jako nebyly, nebyla dneska, to... Dneska už je to lepší, nebyla, teda, ne, byl jsem se tam podíval párkrát, myslím, že taky, a myslím, že jako... Nebyla to lehká doba, ale myslím si, že by to tak jako by být i mělo, že když člověk buduje něco, co je vlastně úplně nový, co vlastně tu klientelu vlastně nemá, a nejtěžší vlastně na tomhle všem bylo to, že my jsme to jako marketer jistě oceníš, že prostě ty musíš lidem, když se vybereš nějakou cestu, kterou už nikdo leta nešel, tak ty musíš těm lidi znovu naučit hledat arkádový automaty. Musíš jim dát do hlavy tu myšlenku, chcete to hrát, chcete si na to vzpomenout. Protože prostě ten pojem zmizel, ty automaty zmizely, herny zmizely, nahradili to jenom výhrákový herny, který samozřejmě jsou zase pro jiný lidi. A ty hry jako s hrama už fungují úplně jinak. A prostě my jsme potřebovali, aby lidi uvěřili tomu, že prostě když k nám přijedou, že tam vůbec budeme, že tam zažijou něco z těch zážitků, co zažívali tenkrát v těch hernách, maringotkách i na těch počítačích, protože spoustu z těch her byly stejné. To by vlastně se po celé člověče možná se na zase nějaký ty lidi, kteří budou odstrkovat ty lidi od těch automatů, aby hráli za ně, víš to, aby zažili ten původní zážitek. To je pravda. Akorát, že blbý, že tam nestrkají už ty mince. To je právě, a právě protože tam nejsou ty mince, tak tam není takový jakoby hype toho, no. Že tak jako nebojou o ty místa u těch strojů, ale spíš se domluví, což je tam jako samozřejmě příjemnější. No a tak tohle na tom bylo nejtěžší. No a jakmile lidi jako pochopili, že a začali vídat ty obrázky od nás, samozřejmě a ty reportáže, protože jsem vždycky chtěl, aby ty fotky od nás vlastně, i co si udělá člověk na běžný telefon, cokoliv, aby prostě vypadaly atraktivně, to znamenalo ten prostor neudělat jako nějaký přiblblý skladiště, ale prostě muselo to tam být jakoby sexy na pohled na každou fotku. To jsem prostě chtěl a tohle naštěstí funguje a začalo to být poměrně jakoby virální, že se to jako dost šířilo a tohle nám v tom začátku samozřejmě strašně pomohlo a nástup Facebooku a tady těch věcí, to je prostě obrovský motor i jakoby projektu, řekněme tak šílenýho jako, když to teďka vezmu úplně z druhého pohledu, vymyslet si hernu se 170 automatama ve střední Evropě, kde nikdy ty automaty nebyly v podstatě, jo takže... Bylo to možná jako docela výhodné, protože v té Americe, když si to jako každý, prostě tam to ještě, možná ještě furt někde tam jsou. No je tam toho hodně. Je tam toho hodně. Takže, ale bylo jich mraky, že jo, teď rozhodně to je daleko mnočí. V každém městě několik, no. A takže tam jako to není, ale tady to nebylo a ty lidi o tom jenom tak slyšeli, nebo si na to k tomu čuchli, takže si naopak myslím, já můžu klidně za sebe říct, že já jako za mě to plní jako několik funkcí, za první si tam jako v klidu zahrajou nějaký věci, za druhý nostalgická vlna tam samozřejmě dostane jako řádnou porci prostě jako toho, co potřebuje, ale i ty děti si to tam jako zabaví, protože prostě ty hry jsou prostě jako zábavný dneska, jasně, jako není to virtuální prostě helma, jo, a všechno, ale jako to neznamená, že to je méně zábavný, jo, tam ty hry prostě umějí být zábavný prostě taky, jo, byť teda samozřejmě určitá stereotypnost, zejména některých těch cílecích, jako je tam jako viditelná, no, ale tam zase to jako zaflastruje, to tam zase ta nostalgie, aspoň u nás, no a ty děti tam toho mají za stolik. 170 automatů dneska? 171 funkčních automatů. 171 aktuálně. Funkčních, a kolik nefunkčních? Nic. Nic, jo, všechno funguje. Když se něco rozbije, tak... Tak to opravíme přes ten týden. Přibáváme otevřeno vlastně jenom o ty víkendy a státní svátky, plus teda nějaký soukromky, ale hlavně prostě tyhle ty jako otevírací víkendový dny. No a o prázdninách vždycky, ne? Nebo... A o prázdninách máme den, dva navíc, jak kdy. Jo, prostě podle toho, jestli my si máme pocit, že to je silný rok nebo slabší rok. No. Takže tak, no a během toho týdne pracovního my opravujeme, no. Takže, ale jako už moc se to dlouho, nerozbíj, jo. Dlouho se nestalo, že bychom něco měli poškozeného, takže by to třeba bylo dva víkendy vyplý to. No, ona výhoda těch starých desek je, že vlastně ta stará elektronika byla dělaná podstatně jakoby tlustšíma technologiema, tudíž jsou v podstatě strašně moc jako festovnější. Když si třeba vemeš už jenom na tu blbou Amigu, teda blbou, Amigu 500, tak ta 500 je řádově daleko spolehlivější prostě než 1200. No to samozřejmě. Jo, prostě tam nic neodchází. Prostě, ne. Jo, zatímco prostě ty 1200 v podstatě všechny se musí... Tak je to i s těma automatama, no. To je právě přesně takhle, protože ty automaty ta elektronika se dělala... Začnu tím, že ta elektronika se dělala v Japonsku, v Americe a v Evropě. Tak to je, myslím, dobrý základ jako pochopení toho principu. V dobách... Jako kdyby se tyhle hodinky se dělaly výhradně ve Švýcarsku. No, přesně prostě, tak. Takže v dobách, kdy se elektronika vyráběla v tady těch zemích, tak samozřejmě měla nějakou hodnotu, ale ne pro ní za nic. Prostě bylo to vždycky za kvalitu. Jo? A ty stroje, pokud se nějakým způsobem udržujou
v rozumném nějakým napětí elektronickým a tak dále, v čistotě, případně když prostě vařej, protože to je v některých čipech těch desek je to vlastnost, to není jako věc, která je na škodu, prostě to tak je, takhle byly zkonstruovaný, tak se musí trošku třeba chladit, ale to je minimum, tak prostě když se udržují rozumně a te, jakoby ten automat se vychytá, což samozřejmě vždycky chviličku trvá, nám už kratší dobu, protože máme obrovské zkušenosti s těma strojema, tak, tak ty stroje jsou z našeho pohledu, z toho, jak my to dneska po 8 letech provozu vidíme, jsou téměř nesmrtelní, protože my jsme schopní tam tyhle ty strojky držet v tomhle stavu, v kterém jsou teďka dlouhodobě. My na nich děláme renovace samozřejmě, my, to není jenom o tom, že rozhýbáme joysticky, my si samozřejmě hrajeme i s tím, že umíme tam vracet chybějící části dřeva, když jsou třeba prokopnutý z boku a takovýhle věci. No já bych se teda bavil, teda můj dotaz je, a to je třeba jeden z důvodů, proč já třeba u Amigy nemám originální monitor. Já ho mám, ale já ho nemám, já ho nepoužívám. Prostě já si docela vážím svých očí, protože do toho monitoru a do všeho odčumím od malinka prostě řádově prostě 14 hodin denně plus. Jasně. A už je teda tady, to nemám na okrasu, to prostě opravdu potřebuju jako dávat. Já taky, takže ale, já taky ale nenosím je. No já jsem prostě začal nosit loni. Já na to nevěřím. No, no poslední labužo, nevím, co už jsem měl, ale prostě poslední rok je tak jako mám. Jasně. Tak já si jako tě očí docela vážím a prostě ty CRTčka, co si budem říkat, prostě jako stárnou za prvý, za druhý, prostě ten obraz tam ostrý opravdu jako tak jako z principu není tak dokonale. Jo. A zářej prostě víc, jo, což ty oči prostě záhulu dostávají. Určitě. A tudíž, ale koukal jsem, jako v té herně máte docela poštelovaný a to taky nemůže být sranda, ne? Ne, to není. Ty obrazovky můžou být velký problém. Ty obrazovky jsou asi největší problém. Myslím si, že pochopit jako tu techniku toho vnitřku a nastavení napětí a pohrát si s tím, aby svítila zářivka a najít nějakého grafika šikovného, který udělá dobrý přebal na ty chybějící prvky a někoho, kdo ošustí nějaký rezavej kus ovládacího panelu, to jsou věci, které se jako relativně vyřešit dá, kde jaký šikula truhlář se s tím poradí. S těma monitorama už je to horší, to je tak jako hledat závodu na té herní desce, to je problém prostě. Na to musíš mít odborníka, který za prvé rozumí té elektronice, to je veliký jako začátek. My jsme měli zprvu, z toho počátku, kdy jsme začínali, tak jsme našli starého televizáka, který prostě opravoval ty televize a monitory vlastně celý život, jo, který si prošel těma svazarmama a těma šílenostma a nějakým způsobem... I na Palmovce byl na monitory vyloženě veliký... Bývali i v Praze, i v Praze bývali. My jsme měli chlapíka od někac z Příbramy. Ale ten už nám trošku zestárnul, už ho to jako moc nebaví a už taky nemá sílu, už to není úplně ono. Ale ty monitory nejsou úplně nejlehčí. Jako. Taky. Ono se mu to blbě zvedá, on si přitom vždycky udělal něco se zádama, takže to prostě už jsme bohužel museli opustit, tuhle tu cestu. No a přesně, ale tak, zase, to je tak prostě to jsou věci, které nenaplánuješ. Prostě přesně tu v chvíli, kdy jako nejvíc potřebuješ, tak nám zaklepal na dveře v aréně kluk, že je prostě elektronik našeho věku nebo jo. A říká, hele, já si prostě hraju s věcma. Starší, no, no tak dobře, tak říkám našeho věku, ne? No, tak, já jako, se zatvářil, nemusí... vlastně, že to je jako... Já úplně stejný, jako není, no, ale dobře. Prokoukne hned, pozor na něj. Tak zaklepal na dveře prostě kluk, který říká, hele, prostě já hrozně bych chtěl tyhle ty věci dělat a něco jsem nastudoval, ale prostě nemám kde to jakože... opravdu jako vyzkoušet to, jestli to vlastně jako opravdu umím, já mám pocit, že jo, ale pojďme to nějak zkusit, dejme něco tady na stůl, ukažte, já to zkusím dát dokupy, no a z toho člověka se za rok a půl stál absolutně jako nepostradatelný člen našeho týmu, který opravil, doladil, domakal, vychytal všechny prostě drobnosti, které tam byly, s kterými jsme se na těch monitorech neuměli poradit, anebo ten starý veterán už prostě řekl, že už v tom monitoru má 20 hodin práce, že už na to kašle, že už prostě neví, jak dál a že už ani nechce. Ale ty kluci dneska samozřejmě si prostě přihlásí na nějaký fóra, vlezou někam, načtou tam nějaké informace a to jim samozřejmě strašně pomáhá, zrychlují si tu opravnou činnost prostě neuvěřitelně. Takže monitory samozřejmě jsou problém a samozřejmě opravdu tu jejich elektroniku je těžký, a jako, ale projekt asi nikoho nepřekvapí, že když máme 170 automatů, že prostě nemáme člověka, na kterým to všechno stojí a máme. Jo? Prostě bez toho by to nešlo dělat, protože bez toho, my jsme samozřejmě i experimentovali v době, kdy náš veterán nestíhal tenkrát, tak protože byl i nějak jako nemocnej, tak jsme řešili nějaký přestavby na LCDčka. No, tak to
prostě nejde. Za prvé to je prostě úplně špatný, za druhé ta grafika toho je prostě postavená na kulatý obrazovky, takže když tam máš tu placku, tak to naplně naprd. Za druhé ti tam ten monitor tam hází různý jako rozlišení, nějaký blbosti, které třeba nejdou ani vyplnout implicitně, že jo. Takže to jsou takový no, prostě... CRTčko má jako své barvy, které jako zdaleka ne každý jako LCDčko může zvládnout. To je taky, my jsme taky experimentovali s různýma modelama, měli jsme tam snad 4, dávali jsme to do těch auto, prostě všecko jsme, jak to šlo a sehnali jsme jakoby nový obrazek, všechno jsme vyházeli, protože to prostě nešlo. Další ještě efekt, který tam je, který si zase člověk neuvědomí, když ho dá na ten automat a zjistí, že to takhle nejde, tak je to, že prostě z boku tam není nic vidět na tom automatu. To prostě nejde, jo, takže a samozřejmě jednoho krásného dne to asi nepůjde jinak, jo, než že to tam prostě časem začnou ty LCDčka nahrazovat, ale proto se taky intenzivně zabývám už asi 4 roky tím, že schraňujeme všechny obrazovky, které můžeme, a já mám dneska asi 110 rezervních obrazovek připravených na horší časy. A musím říct, že nám se teda v aréně, jako na tom našem provozu, protože jak říkám, máme to seřízený typ opravdu tak, aby se nic nekazilo nebo na úplně nejmenší úroveň, ani ten jas těch monitorů není přepálený zbytečně, tak si myslím, že jako vydržíme dlouhodobě a s těma zásobama, na kterých jako sedíme, si myslím, že zatím nevidím konec, jakoby, jo, že na CRT obrazovkách my pojedeme ještě dlouho. Máš 110 náhradních a nerozbíjí se ti, tak to asi jako pojede. No, přesně tak. A ještě k tomu, ale zase hraje další věc, že jsme jako vypozorovali ty Číňany, protože oni jsou prostě neuvěřitelní, jako ve schopnosti najít nějaký jakoby místa na trhu, kde jakoby je prostor. Číňani začali vyrábět CRTčkový monitory. Neuvěřitelné. Jo, prostě. Přesně z různých důvodů, které se můžou jako hodit, jako, že na něco se ty LCDčka prostě nehodí. Přesně tak, no. Takže evidentně a pravděpodobně spíš jako na nějaký profesionální systémy, nevím kam to říct, jestli třeba nějaký radary na letišti, nebo nevím, ale prostě vyrábí se nový problém, jenom je ten, že jich člověk jako nemůže vzít jednotlivě, oni trvají na objednávce jako palety, takže nějakých 24 kusů jich je tam takhle vyskládaných, což jako pro nás je zbytečný. Testování je takový jako... Testování, jako jo, třeba ta kvalita nebude úplně taková, no, ale pořád jsou to nový CRTčky obrazovky, že? Takže dobrý, no. Ty jsi zmiňoval Bytefest, tam jsme se koneckonců potkali. Jo, taky jsme se vlastně potkali. Vlastně jsem tam viděl jdu na Bytefest, já už jsem tam teda byl předtím a jdu takhle ráno a tam prostě stojí nějaký chudák, prostě takový hubenior a má tam takovou obrovskou krabici. A ještě drží jinou, tak jsem se nabídl, že můj teda odnesl hru. A to byla naše krabice, ano. No. Takže tak. Vydá. No ale když jsem se o tom bavil, o tom Bytefestu, tak jestli se tam prohlí, tak tam měli právě, kromě hromady jiných strašně zajímavých věcí, tak tam bylo, někdo tam měl na PCčku ten emulátor, to máme. Ano. A k tomu tam měl dva monitory. Jeden na šířku, jeden na výšku, protože některý jsou na šířku na výšku, který se tam zrcadlili, když ta hra byla na šířku, tak koukali na ten jeden, když to bylo na výšku, koukali na ten druhý. Ale já jsem na těch monitorech mohl teda oči nechat. To byly podle mého nějaký jako super high profi CRT, prostě monitory, podle mého, já nevím, z televize nějaký náhradový studiový monitory. To byly studiový monitory určitě. No. Prostě každý tak za, nevím, jako dneska už je to do aukce věc. My jsme se o tom bavili právě. Takhle na to koukal. Bombový jako... obraz. No. Mně se to moc líbilo, to právě v porovnání s těma monitorama, který my třeba používáme na těch Amiga Weekendech, kdy to jsou vlastně klasický starý CRTčka komodorácký, který samozřejmě nikdy nebyly úplně super. 1084, ale mně přišly 1084, ano, tak mě vždycky jako malýmu přišly strašně veliký a dneska vůbec nechápu, jak na tak malém displeji mě to mohlo jako nějak uspokojit, třeba tomu nerozumím. A tyhle ty studiový monitory, ty tam byly snad od JVC, mám pocit, že my jsme to tam okukovali, hrozně se mi to líbilo, protože obraz, který měli opravdu úplně fantasticky ostrý. Já jsem dlouho neviděl skutečně lepší obraz, než jsem viděl tady na Bytefestu, tady na těch studiových monitorech. Byli tam, ty kluci měli asi 4, každý jako takhle taková skupinka to byla v kroužku. Každý z nich používal jiný jakoby i typ a musím říct, že to bylo moc pěkný. To bylo moc pěkný. My jsme to řešili. Máš zase co schánět, co teď? Moc by se mi to líbilo. To je jasný. Ale jsou to hračky, které se údajně dají koupit. Já jsem se teda s těma konkrétníma majitelama tady těch nebavil a co jsme se tak dívali jako do historie nějakých prodaných aukcí a tak podobně, jak se by se měli pojak třeba kolem 10 000. No tak to snad. To zase ještě není tak úplně strašné. To zase ještě není tak úplně strašné. Ale samozřejmě na fórech, jo, jakoby nevím úplně tak jako jak to bude v těch aukcích. No a jenom pro představu, ty monitory byly zhruba takhle velký, jako jeden pixel.
zhruba třeba jo, takhle nějak, jo, no. Ale jsou zhruba takhle hluboký. Ano. Jo, takhle hluboká prostě krychle, ne krychle, takhle kvádr, takovýhle prostě dozadu. Patrně se zastrkovali do nějakých systémů prostě. Obrovskýho jako v té televizi, kde jich tam takhle bylo prostě jako 20 vedle sebe. Jsou to studiový monitory. To určitě. To vypadalo jsou jako moc krásný. Jeden se mi líbil ještě úplně moc, protože ten měl nejenže vstupy na RGB, ale měl vstupy i VGA a dokonce měl vstupy snad i na SCART, což prostě už neexistuje nic jiného, co by mohl retro hráč jakoby využít než tohle. To zní samozřejmě zajímavě. No a já jsem se prosím tě teďko malinko bych se zeptal na jednu takovou zajímavou věc, protože ty hry, to už jako z toho pochopili podle mě všichni, kteří doteď se vydrželi koukat, tak už to pochopili, tě jako opravdu baví a bavili, ale baví tě dál i ty nový, hraješ, máš ještě jako kromě tohle všeho i to nový PCčko, protože já tě podezřívám, že jo, že prostě hraješ vedle toho i ty nový, že jo? Hele, člověče, ne. Ne vůbec, už no, jsi zůstal těch starých? Já jsem jakoby... No protože já hraju všechno, já mě baví i ty starý, i ty nový a všechno. Ale já naprosto rozumím a chápu to, ale ve chvíli, kdy si z toho koníčka, což byly ty staré hry, uděláš jakoby novou práci, tak v tu chvíli už vlastně žádný volný čas nemáš. Tam už to přešlo, tam už prostě nemáš. Jako, jo, a už prostě, já i kdybych třeba chtěl, já třeba Kingdom Come bych si strašně chtěl zahrát, tak zaprvé já... A je to pěkný? A to já věřím, já tak fakt věřím prostě. Ale já to nemám ani toho kompa. Já ho nemám prostě. Tak já jdu... jeden malý růžek s Kingdom Come prostě a jo, tam jo, si jo, ho necháš ne, tak jako... Danovi by se to určitě líbilo, ale jako to není, prostě je to reálně o tom, že já nedělám nic jako na půl a já ne, jako, abych, že tak jako jsem si nakoupil na Steamu asi 350 her, který jsem v životě nenainstaloval. To samozřejmě, to je asi znáky spoustu. To jako známe asi všichni. Tak je mi samozřejmě líto, že nemám ani na čem pustit, jo. Tak jsem se už jednou krásně rozhodl, že už prostě nebudu hry na hmotu na Steamu, protože to fakt nemá smysl. A jenom teda, když pokud nejsou ve slevách. Je se blíží Vánoce. Já teda jsem, a musím přiznat, že ani ty slevy už mě tak moc nemám. Když se mi něco líbí, jak si to zahrá, jak si to jako koupím samozřejmě. A pak to třeba ani moc nehraju. Ale jako to, že to je ve slevě a že to je úžasně, tak to už mi jedno. Jako určitě jsou hry, které bych si zahrál, ale už jakoby, musím říct, že jsem se fakt úplně odstřihnul i od nějakých herních novinek, takže vlastně ani nevím, co vychází víceméně. Spíš jenom tak, co tak poslouchám, co lidi jako vyhrajou kolem mě, ale jako já sám už nehraju nic. Když něco hraju, a to zase je takový pěkný, že to zapadá do toho i konceptu, tak teďka třeba, když bych měl říct, co aktuálně, jako no, že jsem hrál třeba za poslední měsíc, tak musím říct, že intenzivně hraju na Amize Populus 2. Populus 2, tyjo. Ukládám si skóre, nebo ukládám si ty kódy z těch her a pokračuju v těch mapách. Normálně to hraju prostě na regulární pětistovce a prostě. Já jsem na minulý Amiga Party jsme hráli poměrně hodně Powermongera. No tak to. A já jsem tam právě na té party rozehrál hodně Gods, který jsem pak musel doma dohrát, takže to jsem si dohrál, to jsem dohrál, že u nás taky, pak, no. U vás Gods ne, že jo? Ne, Gods ne, tam jsem Xenona dohrál. Tam jsem hrál Xenona, to jsem ale nedohrál, to jsem se dostal do pátého levelu. To jsem začal teď nedávno zase, jako, že se na ní podívám, protože ty hry od těch Bitmap Brothers jsou prostě úžasný. Xenona dvojku, jo, ta hudba je... To je úplně jako fenomenální. Yeah. A tyhle ty střílečky, mě už pak střílečky na PC tak moc nebavily, ale na té Amize jsou prostě fakt jako skvělý. No, fantastické. Ale když jsme u těch jako trošku složitějších her, tak jsem kromě jiných drobných věcí, co jsem si dohrál teďko na Amize, tak mám rozehraný, my to hrajeme s kámošem, mám rozehranou Wizardry 6. A musím se přiznat, že člověk si pamatoval, že tyhle věci jsou těžké, ale to už vůbec nemá nic společného s tím, jak jsem si to pamatoval. To je prostě jako, to je prostě něco neuvěřitelné. My tam máme, já nevím, máme tam řádově třeba nahraných, nevím, 120 hodin, přičemž jsme plus minus prostě, nevím, ve čtvrtině, jo. To prostě, to jako ta obtížnost toho je taková, jako ty lidi, jako já už jsem si to nepamatoval, jak je to vlastně těžké. Jasně. Jo, my jsme strávili první tři dny toho hraní, jako reální tři dny, jako ne, že bychom celý tři dny od rána do večera seděl, přijde k nám po obědě, prostě popovídáme si tam a pak si zalezem ke mně a tam jsme do 12 do večera. Takže jako to beru jako herní den. Jasně. Tak tři tyhle dny jsme trávili tím, že jsme dělali postavy. Jo, než se ten třetí den nakonec jsme řekli, dobrý, takhle už to stačí, půjdeme dál. Jasně. Jo.
A no. Jako bez toho to nejde hrát. No, to nejde. To prostě nejde bez toho hrát, protože když si ty postavy prostě neuděláš dobře, tak prostě neotevřeš v tom té první části, nepovotvíráš ty dveře. Jo. Je to normálně i na PCčko, klidně si to na Steamu můžete stáhnout a jsou tam legrační ty recenze, protože tam třeba píšou lidi, hele, ta hra vůbec nefunguje. Tam třeba vůbec žádný dveře nejdou otevřít. No, jako vůbec, to prostě nejde. No, nejdou, no. Nejdou. Je to opravdu, jako, to je hardcore. To je hardcore hraní, no. To se jako musí nechat, že my jsme třeba, když jsme, pak se nám to začalo, to na začátku vás zabije tu partu, prostě první partička, Chris tam přijde, vás prostě vyvraždí. Jo. Tam, já mám originálku, to asi máš taky, že jo? A tam v té originální krabici, která je jako krásná, tak je jeden papír, který je jenom o tom, vytištěný a popsaný jenom o tom, abyste jako si to zazálohovali, tu, jakmile si teda uděláte tu partu a pak hrajete, tak si musíte zazálohovat tu pozici. A tu si ještě časem ukládat jako na, buď si máte hard disk, tak na hard disk jako jinam, nebo na disketu, protože se za prvý může stát, že prostě se o to přijde jako lehce, prostě protože ty počítače jsou nevyspytatelný, píšou na tom papíru. Jo, jo. A nebo že se dostanete do situace a že to uložíte v situaci, kdy už pak nemůžete dál a to byste mohli jako o všechno přijít. A já když si teď jako představím, jak prostě o ty jako desítky hodin strávený otvíráním nějakých dveří. Jo. A já nevím, to, tak je, že by se přišlo, to jako chápu, že tenhle papír je tam jako opodstatnění. A poslední večer jsme například, to už jsme se jako pak, to už jsme jako dobrý, už ta parta je fakt jako silná prostě a to. A ten jsme strávili tím, že jsme zjistili, že ten zloděj, který tam jako nebyl moc užitečný v té partě zatím, u toho obchodníka opravdu jako dokáže krást. A dokáže krást jako neskutečně drahý věci, když na to přijde. Ale je to těžké, takže jsme strávili v podstatě jako, nevím, 4 hodiny z toho večera, který má, jo, řekněme teda těch 6-7 hodin, tak 4 z toho jsme strávili jenom teda tím okrádání toho jednoho jediného obchodníka lepšího, aby jsme si nakradli to lepší vybavení. Jo, a musím přiznat, že jako to už jsme si říkali, to už jako, to už by nás možná jako měli někde zavřít. To bych na sebe neměl nikde říct teda, tak nevím. Jasně. No, protože to je jako opravdu hádkové, ale stejně, já to vůbec nechápu, baví nás. A potom, když jako se mlátíte s někým, kdo je jako v podstatě jako nepředstavitelně silný, a dostanete vždycky do držky a pak ho jako zničíte, tak jako to je prostě bomba. Je to super, no. Tady u těch starých gamesek je to pořád paráda. To jako u nás zažívají lidi taky, že přijedou do toho muzea a teď si pamatuju, že hrali ten R-Type. Teď tomu sednou, super, sednou, jo, postoupnou k tomu automatu a odstartujou a přiletějí první 3 lodi a jsou mrtví. No, samozřejmě, říkají, to bylo takhle těžké, jako tam máte obtížnost. Říkám, to nejmenší. Říkám, no to je vyloučený. Já to hrál, já to vím. Ne, to je prostě nejnižší obtížnost prostě. Jo. A takhle to tam zdrčují většinou těch automatů, těch her jako takových, protože ty hry jsou prostě pořád stejně těžký, ale my prostě už nemáme ty reflexy prostě. No nejenom ty reflexy, ale hlavně tu neskutečnou urputnost, kterou tenkrát člověk jako nic jiného nebylo, a jsi jako musel to překonat. Zrovna ten R-Type, o kterém mluvíš, je nádherný příklad, protože ten prostě se nějakým způsobem naučíš. A jako i po těch letech, když tam přijdeš, jasně rozkosej tě ty první 3, ale tak se jako zakousnej, vzpomeneš si, že jo, trošku ti to. A po nějaký době se jako to projedeš podle mého. Když tam u toho jsi 3/4 hodiny, tak se dostaneš do toho třetího levelu. Je ta obrovská loď. Jo, takový ten z toho lodí. No. A tam teda jako já vždycky pak už si řeknu, tak dobrý, tak já už jsem se zase jednou dostal do toho třetího levelu. Já mám tu, že když jsem byl nemocný na Spektru, a měl jsem doma tenkrát to Spektrum, tak jak jsem byl ten týden nemocný, tak jsem tady dohrál na tom Spektru, že jsem to fakt jako dohrál na Spektru. Ale pak už nikdy teda. To už ani námi, že jsem to nedohrál. No, já jsem právě třeba jako v R-Type jako nikdy moc dobrý nebyl. Mě jako ty střílečky se vždycky jako hrozně líbily, jak hlavně muzika a všechno to, ta audiovizuální stránka mě prostě přišla vždycky úplně úžasná, ale jako já jako nemůžu říct, že bych byl úplně ten jako dohrávač tady těch her akčních. Jako já jsem byl dohrávač těch strategií a těch jako pak třeba i trošku ty simulace jsem hrával, ale jako nemůžu říct úplně, že tyhle ty akční hry jako by nějakým způsobem byly jako by moje jenom krevní skupina, některý třeba zrovinka ten R-Type a ten Xenon, co jsme se o něm bavili, ano, tak určitě, já jsem zase byl dobrý na Amize na Speedball 2, to jako
to mi nikdo neodpáře, to prostě všichni zase Bitma Brothers. Všichni, kdo se mnou změřili síly, vědí, že to nejde skoro. A já jim musím dát za pravdu, to fakt skoro nejde, protože ale zajímavý bylo, jak jsme teďka začali se připravit na ty Amiga víkendy a připravili jsme ty diskety a tak dále, tak jenom tak letmo jsme to tak jako zkusili a musím říct, že ty skilly tam jako jsou a přestože člověk to netrénoval, nevím, 15 let jsem to nehrál, ani mi to nenapadlo si to zahrát, tak to tam prostě furt je, tak to je pěkný, jako že jako jo, první gol jsem dostal, ale pak to jelo, pak už jsem se nezastavil, jel jsem jak namydlená střela. Speedball, no. Ten jsem jako hrál, samozřejmě, ale ten mě tak jako nechytl, mě chytli ty jiný. Mě právě chytil, protože tam se dala hrát ta kariéra, to se mě moc líbilo, že tam prostě začínáš v tom týmu a za ty úspěchy a za to sbírání těch kreditů v těch zápasech, prostě máš koruny, za ty si kupuješ lepší ty hráče, vycvičuješ ten tým a tak dál, a to se mi moc líbilo, že to byl vlastně jakoby manažer a tak to bylo super. Tak tam jsem to, jakoby já jsem to tenkrát, ale to je, jako, to je tak strašně zaprvé nespravedlivá hra, je tak udělaná, aby ten protivník prostě vyhrál, když chce dát gol, tak ho dá prostě a nic mu v tom nezabrání, jo? Prostě ať uděláš cokoliv, tak tomu nezabráníš, ale i tak se to jakoby se strašnou silou proti se to dalo jakoby přetlačit, tak tam jsem já vyhrál jako šampiona, dokonce dvakrát, takže to jako vnímám pořád jako jeden ze svých největších jakoby úspěchů na Amize. Jako, když jsme tady o tom začali mluvit o těch hrách, o těch Bitma Brothers, to je jako taková strašně jako zvláštní věc, že některé tyhle ty firmy měly tu vlastnost, že fakt byly graficky natolik jako výrazný, že ty hry, když vidíte hru od Bitma Brothers, tak ani jako nemusíte to vědět, ale poznáte, že to je hra od Bitma Brothers, teda když znáte hry od nich. Jo. Protože oni mají takovou jako charakteristiku prostě té krásné grafiky. Oni prostě dokázali z těch 16 barev, ve kterých jsou dělané tyhle ty hry, jako vykřesat jako úplně jako neskutečně umělecký nádherný. Umělecký díl, abych ani řekl. To jsou nádherné věci. Unikátní záležitosti. A když tomu například teda znovu v tom Xenonovi přihodím tu hudbu, která to tam je, jako je, to jsou věci, že člověk, já nevím, jsem si to zase právě začal hrát a teď to poslouchám a mám z toho šílenou radost, baví mě to. Jasně. A teď z toho ledničkou člověk doletí, že do té půlky toho levelu, nebo nakonec toho levelu, přiletí do toho shopu. Do toho shopu, jasně. A v tom shopu je ten mimozemšťan, který má ty sluchátka a poslouchá tu samou hudbu v těch sluchátkách a teď tak jako vypne. Je hrozný detaily prostě. No a teď jako tam takhle cvakne a vypne. No to já už jsem úplně zapomněl, a teď jsem to viděl, tak se to tam jako objevilo. Jo, to já si ještě pamatuju tohle. To bylo úžasné. A ta hudba se mi hrozně líbila. A já jsem popravdě řečeno donedávna vlastně nevěděl jako historii té hudby. Tenkrát že to byl poměrně nějaký slavný DJ, ten Bomb the Bass. Já tady nejsem žádný hudební, takže klidně se udělám nějakou chybu. Jo. Ale byl to nějaký poměrně slavný DJ, který to tam pro ně udělal. A ta hudba je fakt úžasná, nádherná, rytmická. To jsem věděl. Jenže jsem nevěděl, že to není jeho původní hudba. Vůbec. Tahle hudba původně je z filmu Útěk z New Yorku, který dělal Carpenter. A tu hudbu si tam přímo dělal Carpenter. A ten základ té hudby je z toho. Normálně zkusím to sem teda někam dát. A ten základ té hudby je od toho Carpentera, já jsem slyšel i pak koncert z toho. A samozřejmě je to jako dodělaný, ten DJ tam dodělal nějaký věci. Ale ten základ je normálně Útěk z New Yorku od Carpentera. A musím říct, že to je jako nádherný. Tak super, že to má kvíle. Mimochodem Útěk z New Yorku jako úžasný film. Jo, znám, určitě. Super věc. To je velký štýlo. Ne, právě to si myslím, že byly jakoby, že to ty Amiga hry mají takový jako společný, že tam spoustu těch producentů těch her vytvářelo hry, které na první pole bylo jasný, že jsou od nich. Já jsem vždycky poznal hru od Bitma Brothers, od Bullfrogu, od Core Designu. To bylo prostě na první pole jasný, že to jsou oni. Jo? Bylo to prostě, byl to styl grafické práce, ale i způsob Sense toho... Sense byl software, taky měl život. Taky, no, ano, no. Taky. Jako prostě způsob, jak je to udělaný, způsob, jak se to ovládá, i jakoby ta optimalizace, že to třeba mělo jenom dvě diskety, přestože prostě miliarda zábavy hodin. Jo, prostě to jsou takové věci, které tu Amigu právě hodně jako zdobily. Jo? Že tam prostě byly tyhle ty firmy tohohle typu, které na to vytvářely v nějakým určitým svým jakoby období takový ikonický hry, konec konců Microprose a Sid Meier a tohle všechno, kdy to prostě vzniklo jakoby na Amiga, že jo, víceméně. No, takže to jsou neuvěřitelné, ty tykuny první, že jo, Tycoon nebo Pirates, že jo, první, no to jsou neuvěřitelné. Takže si to, já už se musím přiznat, že to už jsem měl možná PCčku. To já ne, právě ještě. Jako, nebo já jsem měl, jako potom jednu dobu jsem měl prostě i tu Amigu, i to PCčko, a na to PCčko, když už ta hra byla i na PCčko, jako jsem si potom se na PCčko, protože většinou prostě
tam bylo 256 barev a tak jako to se prostě jako nedalo svítit. No. Hlavně, že kvůli, co si budeme vykládat, kvůli to byly dvě základní hry prostě a to byl XCOM prostě a Doom. Tak mi vyšel Doom a prostě XCOM a teď jsem tyhle věci viděl, jak jsem říkal, no, tak jo. A tak já, jako jak jsem říkal tady všecko, že já to měl s tím šířením toho evangelia od toho bratránka, tak to samozřejmě bylo s těma písíčkama, protože se prostě jednoho dne u nás objevil a neměl sebou tu Amiku s tím monitorem, jsem jako nechápal, proč jako zradil naše bratrstvo. No, jako člověk, člověk si říká, že to je zrada, no ano, normálně to nechápal, cítil jako nechápal jsem, co se děje, vytáhnul s ní nějaký zesilovač, to mě dost upoutalo, nějaký od Tesly, nějaký kovovej byl. Nechápal jsem, vydal nějaký příšerný monitor, vydal nějakou krabici nevzhlednou, otřesnou písíčkou, říkal, že to je písíčko, hnus, prostě ostuda, žádný logo Amiky, prostě špatný stroj úplně. A pustil to a pustil na tom Duma, tak v ten okamžik jsem viděl, že jsem opět ztracen, že něco je špatně. Jo, a že ten můj amigácký domeček z karet prostě se rozpadne, protože Amiga samozřejmě neměla ani v nejmenším šanci tomuhle nějak konkurovat výpočetně. To prostě Amiga nebyla schopná takovouhle grafiku spočíst, absolutně ne, to nešlo. Ani později s nějakýma akcelerátorama na těch 12-stovkách to prostě nešlo. Jo, to se nemohlo. Doom běží na 12-stovce, když tam máš prostě 60-ku prostě, no, jasně, tak jako no. Trhaně a to jsou... Což byla cena tehdy dvou Amik, jo, dalších, jo, takže to... To spíš tří, jako, možná tří, to prostě, možná tří. No. A potom samozřejmě, když tam v tom jsou ty PPC, prostě jako no, turbokarty, no, tak no, to tam jako, musíš šikvejka, to, ale to, jako... Já jsem tuhle hrál teda na jedný Amiga akci nedávno v Brně, aha, byly 4 Amigy a všechny s turbokartama a jsme ve 4 hráli Quake na Amiga. Super. Musím přiznat, že to jsem si nemyslel, že někdy v životě jako zažiju, ale jasný. Opravdu ve 4 jsme to hráli. Mimochodem, jeden z těch lidí, se kterými jsme to hráli, byla malá holčička, prostě celé, no, a to se mi přišlo jako dobrý. A docela jí to šlo, teda, ne, že bychom jí šetřili, to ne, jo, jasně, ale, rozumím, jako ale byla celé, potřeba vyhrát. No jež, už tak jako to frak, no, to se nedá nic znát, ale, jasně. Ale rozhodně jsem to oceňoval a vůbec ten pocit, no. Jako to, jako, takže, jako takhle, když si chci pustit Quake, jak na to nepotřebuji Amigu, já to chci kvůli těm starým hrám, jo, tak, samozřejmě, tak. Ale dobrý pocit to taky je. Jo. Určitě. No a pro mě to byl ten start toho písíčka jako ten Duma. A když pak ještě jsme hráli vlastně furt jenom Duma dokola jak Magoři a pak jsme to prolínali jenom tím, že jsme se vraceli ještě k Wolfensteinovi. Já jsem neměl Honzu Modráka, toho znáš samozřejmě jasně, pravděpodobně jasně, a ten určitě. Jako toho Duma hrál jako no, tak, trochu to, jiným způsobem. My jsme s ním seděli roky jako v jedné redakci, takže my jsme trénovali s Honzou Modrákem. To rozumím, jasně, takže jste jako my jsme byli boxovací pytle Honzy Modráka na Duma, ale to znamená, že jsme v podstatě kohokoliv mohli kdykoliv. Takže vy jste si, Honza si hrál s váma. No, a... Někdy jsme hráli, ale jako to prostě jednou, jako, nevím. No, takže, no a právě to, no a já jsem třeba XCOM mě jako úplně minul, to musím říct, jako, že to mě vůbec jako nebavilo. Měl jsem to samozřejmě taky, ale musím říct, že to nebyla moje hra, jakoby písíčková, jsem o tom nedávno přemýšlel, jako ta první jakoby ikonická hra, kterou jsem na tom písíčku opravdu hrál, kromě teda toho Duma, což byly ty, jako za ten žádný těch střeček, tak já jsem hrál hru, kterou možná, myslím si, možná málo kdo bude i znát, ale jmenuje se Reunion. Byla to taková strategie, něco jako na Amize bývalo Millennium 2.2 a Deuteros, tak tohle bylo... Rád, no. Ano, já taky, velice, a to Reunion bylo něco takového, mně to vždycky přišlo jako třetí díl téhle série, prostě zaprvé i graficky a i těma kombinacema, který se v té hře prostě, o který tam šlo, strategie, lítání, lodičky a takovéhle věci moc pěkně. Deuteros je v podstatě složitější než to. To rozhodně. No a tohle to byla taková hra, která mi na to jako hezky navazovala, takže pro mě z toho já jsem byl úplně vyřízený, to jsem hrál úplně rozblbnutí tohle. No. Se budu muset ještě podívat, ten Reunion. No, nedávno jsem ho málem vydražil, se mi povedlo v Německu, ale těsně před koncem mi tam nějaký blbec oni dal úplně nehorázný příhoz. Já to tak dělám často taky, ale nějak jsem nebyl schopen tam ten konec dojít. Já prostě nejsem trpělivý a prostě nesnáším to, takže já si prostě na začátku opravdu řeknu. Řeknu, já tam prostě víc než za to, že to prostě koupit nechci, dám to tam rovnou a dělejte si s tím, co chcete. Jasně. A buď to tam prostě dopadne, anebo to nedopadne. Jo, a prostě jako ano, dá se ušetřit tím, že počkáš na to posledních 5 vteřin a ale přesně jak vím, jak to nesnáším u těch ostatních a ještě mi to kolikrát, protože pak nemám čas nebo no, jasně, na to zapomenu, samozřejmě, nebo tohle, no, jasně. Tak to tam prostě dám, kolik si jako chci za to dát a tím to jako vlastně. No a teď jsme se dostali k poměrně zajímavý teda věci. Já teda dost takhle přeskakuju, ale bavili jsme se o těch sbírkách. Ano. A samozřejmě já jsem ti říkal na začátku, že nechci jako úplně probírat přesně, jako přesně, kde jsi to udělal, ale
Zajímalo by mě, kdyby si měl říct tři tak jako nejlepší úlovky, co tam jako by máš. Z různých úhlů pohledu, klidně to může být tohle, protože to je přesně to, od který, to je přímo z té maringotky ta, od který mě vyhazoval, ale prostě to je ten konkrétní kus. To je jedno, z jakého důvodu jsou, jako, to nemusí říct, že to je nejlepší, nebo nejzásnější, ale pro tebe tři nejzajímavější úlovky jako z tvýho úhlu pohledu. Pro mě určitě v celém tom našem muzeu, prostě v té naší aréně, je jako věc, na kterou se nejvíc pyšnej, je originální Pong automat. Je boží. Stroj z roku 72 s původní elektronikou. Není na něm jediná, opakuji, jediná oprava. My jsme pouze museli upravit samozřejmě napětí, protože běží na amerických 110, takže step down trafo, jednoduchá si úprava, nic až tak velkýho, ale jinak to funguje bez problémů. Hrál jsem. Pohráli jsme si s monitorem a je to prostě neskutečná věc. Jo. Rozsekal jsem tam svého 12-letého syna. Prostě. Ono to, ne, ono vůbec to... jsem na něj nebyl hodnej. Pak jsem se odvetu a to už pak. Ale to tam hraje spoustu lidí. My jsme tam donedávna měli jenom ten stolek, takový pongovej, to už je Pong Challenge, to už je z roku 74, nějaká konverze německá od nějaký firmy Mirko tenkrát. Tak je teda originální stůl, ale přece jenom je to, není to tak úplně Atari, že jo, prostě jo. Já jsem chtěl tady ten původní, no, stalo se prostě neuvěřitelný, že v Americe jeden z lidí, který nám tam jako schání stroje, tak mi píše, že prostě má originálního Ponga, jestli ho chce, a že má výrobní číslo 33. No tak co jsem na takovou blbou otázku mohl odpovědět? Kam mám poslat všechny své peníze? No a dokonce to ani nebylo tak úplně za nesmysl, tak říkáme, hele, tak pojďme prostě, ale jako bleskem. Takže jsem mu hned posílal peníze a jako probělo to velice dobře. Šipovali jsme to přes naše obvyklý partnery, přitáhlo to sem a rozhodli jsme si tu práci, tu jako to došištění a jakoby jaký ty kosmetický odřeninky jsme opravovali jenom na tom outfitu té bedny jako takový, ale je to prostě neuvěřitelná věc. Tak to je jedna z věcí, na kterou jsem opravdu jako nejvíc hrdej, protože těch pongů všeobecně se vyrobilo někde, to číslo osciluje někde mezi 10 000 a 15 000, on to nikdo přesně ani jako pořádně neví, protože pak se vyrobilo mnohem víc všech těch klonů různých a tak dále, které asi byly většinou i nelegální, že to prostě jenom skopírovali obsahy těch jakoby, jo, těch desek a vlastně napodobili. Tak tady to je unikátní v tom, že tohle je první série by má asi 80 automatů a vlastně všechny prošly rukama Bašnela vlastně, který se na tom, že ho spolupodílil na vývoji toho všeho a byl vlastně u všeho, a když oni vlastně připravovali první sérii těch automatů, to je jaký zajímavý, tak oni řešili, jak vyřešit monitory. Ale bylo to ještě jakoby poměrně mladý a nový, protože to byl vlastně první komerčně, to je taky potřeba říct, první komerčně úspěšný videoautomat. Do té doby to byly taky spíš jako experimenty, jo? Že jo, jako computer space a takovýhle věci. To byl vlastně úplně první automat, ale to byl první, který byl opravdu jako úspěšný, že to lidi chtěli. A oni nevěděli, jak vyřešit ty monitory, tak se vypravili oni z Atari, z firmy Bašnel a spol. S chlapcema se vydali do nějakého lokálního prodejce nějaké elektroniky v jejich městě, kde to tenkrát vyráběli. A měli už nějak jako navrženou tu bednu, ale potřebovali ty obrazovky. Tak tam šli a jakože jak vyřešit obrazovku jinak, nějakou speciální zakázku, by je to nezajímalo, tak tam bylo zastoupení Hitachi a říkali jim, hele, my potřebujeme prostě nějaký černobílý teda obrazovky, čeho samozřejmě barevní nebyly, který budou mít něco takového prostě a takového. Oni řekli, dobře, tak to vám můžeme nabídnout tuto televizi. No a tyhle ty televize, těch jim vykoupili celý sklad, těch 80 kusů, nacpali je do té první série těch automatů a v té skutečně první sérii jsou ty televize vložené tak, jak jako měli i ty plastové dekly, tak takhle jsou tam vložené do těch automatů jako takových. A taky je tam i ta naše, jo? Takže tím je krásně, tato legenda je potvrzená, je to skutečně Hitachi televize, a když se k nám dostala, tak opravdu v sobě neměla jedinou opravu ani úpravu, bohužel samozřejmě, tak kondenzátory byly vyschlí a museli jsme je nahradit. To jako nešlo jinak, takže ty jsme museli vyměnit, ale jinak tam nebyla vlastně žádná závada, protože ona byla jako velmi jako málo jetá, nebo celý ten automat byl jako velmi málo jetý, no prostě úplně jako, jako zlatý grál, tohle je opravdu úplně jako největší pecka. No. Tak tohle já si vážím nejvíc a beru to tak, já jsem vždycky, mně se hrozně líbilo, jak to vždycky říkal Michal Rybka, že s těma samurajskýma mečema a hrama. On to má tak podobně, že jo, nevím, jestli si to říkal taky, ale určitě to jako je takový všeobecně známý. Tak ten vždycky říkal, že je to jako s tím mečem, že
to má, nezáleží na tom, v jakém stavu to, se to dostane k tobě, ale v jakém stavu to tvoje ruce bude opouštět, protože ty to nemáš navždycky. Ty to máš svěřený na nějakou dobu a máš se o to nějakým způsobem starat prostě. A takhle já beru i tenhle automat, jo? Že za tu dobu, co je u nás, tak se o něj budeme pěkně starat, uvidí ho spousty lidí, což by asi jinak neviděli, protože takovouhle věc by asi každý aspoň trošku příčetný člověk schoval někam do trezoru, ne, já prostě blázen to vystavím a nechám, aby na tom lidi hráli, ale prostě to už jako kdybych měl řešit tohle, tak to bych tam nemohl mít v té expozici skoro nic, takže to takhle nejde, prostě je potřeba trošku zase riskovat a těm lidem zase dát něco opravdu špičkového, aby viděli něco unikátního, protože to není taková zajímavost jenom nevím, z českého hlediska, to samozřejmě, ale je jako z evropského. Musím říct, že nám hodně závidějí kluci, kamarádi, kteří ty automaty sbírají a mají podobný muzea, jako máme my po Evropě, tak ty nám jako hodně fandějí a dokonce někdy už mi psali, že nabízeli jako co chceš na výměnu. Řekni si, 3-4, říkám já, nech nic prostě, jako tohle je ten stroj, který ne, prostě v žádném případě já ne. Já si to chápu. To je asi pochopitelný, takže tohle jsem rád, že se nám podařilo. No a dál, pro mě vždycky byla taková ikonická hra, byla už vlastně na ZX Spectru taky a pak byla i na té Amize, tak pro mě hrozně důležitá hra Gauntlet. Jo? Gauntlet, jasný. Tak to jsme hráli taky vždycky nejvíc, jsme námi vždycky řešili, aby jsme vymysleli, aby jsme mohli hrát ve čtyřech, že jo, samozřejmě, protože to je jako lepší ta hra, že opak samozřejmě, tak to je pro mě moc cenný. My jsme vlastně našeho Gauntleta prvního, který je vlastně pro 4 hráče, tak toho já jsem koupil už dávno, to ještě nebylo ani muzeum, to jsem jenom sbíral v Mnichově, pamatuju si, že jsme na to tam jeli strašně daleko, nějakou zajížkou strašidelnou a z toho mám jako velikou radost, to je pořád ten původní Gauntlet, který jsem koupil, pak jsem si k němu pořídil i dvojku automa, takže to mám jako krásnou sérii, pak mám ještě Gauntlet Legends, jako by tu modernější už jako 3D hru, ta už teda moc tak dobrá není, ale přece jenom tak jako patří do té rodiny, takže Gauntlet pro mě jako by hrozně taky důležitá hra, protože tu jsme i na té Amize a i na tom ZX Spectru hodně hráli jako děti. A vždycky to pro mě byla taková ta týmová hra, že jsem si říkal, ježiš, to kdybych měl někdy automat pro ty 4 hráče, to by byla bomba. Tak další splněný questík, jako by v tomhle směru je achievement splněný. No a pak nějaký závěrečný do třetice něco s nějakým krásným příběhem. No, často, to řeknu tak všeobecně, hrozně často tady v tomhletom našem oboru jako se k nám dostávají samozřejmě automaty v často dost jako zbydovaném stavu. Jo? Zejména automaty třeba z Česka, které prošly rukama různých elektrikářů a elektrikářů v uvozovkách a pak různých expertů, kteří se tam snažili taky v uvozovkách, kteří se tam snažili vyřešit něco, čemu vůbec nerozuměli a samozřejmě to ještě úplně skurvili, tak a přitom zničili herní desku, monitor nebo prostě cokoliv jiného. Tak ty na tom bývají obvykle nejhůř. Jo? Po českých a polských bastlířích ty automaty jsou nejstrašnější. To teda musím říct, že to je hrůza. Nejlepší automaty jsou z Ameriky, protože ty automaty, jakých tam bylo hodně, tak tam prostě někdy třeba v 80. 90. letech udělal nějakou trapnou chybu, vystřelil si pojistku nebo něco podobného. Řekl, je to rozbitý, dali to do skladu a vyndali jiný automat, kterých tam měli řadu a bylo jim to úplně jedno. Tak tyhle ty opravy máme nejradši. No jasně, to je snadný. To je v pohodě. Tyhle ty opravy těch amerických nebývají takový problém a pokud ano, tak bývají většinou na jedné věci. Jo, dobrý, když je třeba špatná deska, tak je špatná deska. Když je špatný zdroj, tak je špatný zdroj a už nic jiného. Ale na českém auto to obvykle bývá rozbitý úplně všechno. Prostě, jo? Že jak tam on zkoušel různé věci, roztrhal kabely, přestříhal tam nějaký propojky, všecko ve zkratech. Strašný. Takže to jsou nejhorší věci. No a stalo se nám mockrát, že jsme třeba koupili automat, který k nám přijel a třeba měl takhle, jako jak někde stál leta v tom skladu, tak měl takhle před na tom monitoru úplně takovou tu šedou vrstvu toho prachu, že nebylo prostě vidět ani na obrazovku. A bylo na tom, jakoby, bylo na mě, jako na joysticku byla cedulka, neběží monitor. Tak neběžíme monitor, že jo, tak to se dá snadno jako, že jo, vyzkoušet, tak prostě ten automat vzal, že jo, nějak se prostě očistil zevnitř a zapojil se do té zásuvky a proměřilo se napětí, ještě než se připojil, tak zjistilo se, že tam ta elektřina jde, no tak se to zkusí. My tomu říkáme pokus o takové bada boom, že jestli to teda udělá boom nebo ne. A tak se to pustilo do toho a najednou to vypadalo jako, že monitor jako chytá, že poměrně by to jako mělo něco ukazovat.
No, jako zevnitř to vypadalo z toho auta, jako když jsme koukali, tak jakože všechno dobrý, a furt, ale přesto na tom monitoru jako nebylo nic vidět. Tak pak jsme jenom udělali takhle jako šáhli na tu půl centimetru vrstu toho prachu a on potom pěkně svítil. Ale tenhle ten vendor, který to provozoval, to byla nějaká firma německá, která provozovala, prostě nedokázal, byli tak neschopní ty jeho lidi, že nedocházeli ani utřít obrazovku. A stačilo samozřejmě, by na to použil nějaký čistidla, takže se to opravdu pořádně vyčistilo, no a ten monitor jede fadeně do teďka. A je to Killer Instinct 2 náš, no. Co k tomu říct? A to jsou taky ty krásné, jako ty sběratelské věci, že se kolikrát podaří někomu vytrhnout z rukou něco, o čem říká, to je rozbitý, tak nefunguje vůbec tak. A jo, tak to je to furt. Teď jsem třeba koupil nějakou Amigu a pan říkal, že má hrozný problémy s tím, že to není schopen vůbec nastartovat, že prostě vůbec to nečte, a že to je celý v hajzlu, že to nečte diskety a nenabíhá se tam, že to je v hajzlu. Tak jsem vyměnil Motorola a dali jsme tam novou disketovou mechaniku a funkční. No, hrozný problém, že to řeší leta už. Říkám, hrozný problém. Hrozný. No, a takové věci jsou prostě pěkné. Jo, tak tohle samozřejmě chápu. No a jestli ten teda pochopil dobře, tak ty máš jako už s tím, jak to scháníš dlouho, tak máš tady různý partnery různě po světě, prostě, který ti vlastně jako vyhledávají případný další kousky. Ano, to jsou prostě obchodníci v Americe, který jezdí vlastně město od města, známe to z takových těch různých jakoby reality show, který tam jsou, takový ty American Pickers a tak podobně, tak jsou prostě lidi, kteří takhle jezdí, kupují automaty, no a mají prostě od nás nahlášené věci, které jako chceme, takže on prioritně, když něco takového jakoby najde, koupí to za nějaký peníze, za který on to považuje za rozumný, tak pošle mail a řekne, hele, chceš, nechceš, no a nebo musíme čekat v Americe na aukce, no a samozřejmě tak, jak o to retro, o ty staré hry a nejenom na počítačích, konzolích, a je to všude vidět, že to všechny ceny stoupají, tak jak jo, ty automaty je čím dál tím větší zájem i v Americe, tak a zejména teda v Evropě, musím říct, že Evropa je teďka hodně hladová a stahuje prostě z té Ameriky neuvěřitelné množství automatů, celá Evropa teda musím říct, tak jako je to čím dál tím těžší. Musím říct, že to je fakt jako těžký a že jsem hrozně rád, že jsme s tím začali jakoby vlastně v pravou chvíli. Já jsem s tím začal v době, kdy už ty automaty neměly cenu nula, ale měli cenu jakoby 5000 plus, jo. Levněji jsem tam až nějaký výjimky nikdy nic nekoupil. A ty jako super dobrý automaty, třeba řekněme originální Galaxian třeba od Namka, tak to je auto, které já jsem koupil přepoštu za vlastně 14 000 Kč tady v Evropě. To je deska stroj, který se pod 45 prostě nekoupí. Jo, to prostě nejde, jo, fyzicky to nejde. No a takhle se ty ceny prostě vyvíjejí a jakoby oscilují a rostou pořád. Prostě což ale svým způsobem značí to, že ten zájem o to prostě celkově je. Určitě. Což je pro tebe nakonec dobře a pro nás všechny taky, kteří mají to retro nějakým způsobem rádi a tyhle ty staré hry si prostě připomínají rádi, tak to je nakonec dobrý. Ale musím teda říct, že třeba co se týká ceny Amig. Který taky rostou takhle, velmi podobně, určitě máš tam viděl, že máš v podstatě všechny Amigy. No. Tak jako důvod, proč poměrně nekontrolovatelným způsobem rostou ceny starých prostě těch počítačů Amig a tak, tak tím důvodem seš ty a tobě je podobný, protože já jsem byl tuhle na nějaký Amiga akci zase. A já jsem se tam bavil s nějakýma lidma a teď jsem zjistil, já jsem se ptal, kolik jako má ten člověk jako Amig. No a on se ukázalo, že prostě místo toho, aby měl prostě jednu nebo dvě, co si tak jako šlechtí, tak jich má prostě asi 16. Z důvodu, který není schopný ani sobě v podstatě jakýmkoliv způsobem jako objasnit. Rozumím ospravedlně. Ne. Já rozumím tomu, že má jako jednu a pak třeba jednu náhradní, kdyby se ta první rozbila. Plus někoho, kdo to umí opravovat. Rozumím. A pak teda, že teda chtěl vždycky ještě tu vedle tý pětisovek ještě tu 12-covku, jak to má taky. A k ní teda taky ještě jednu. Ale proč má dalších 7? To je zajímavý. A to mají všichni a ty taky zjevně. Jo, 500. Já mám jenom jako velký počet 500. Tak to, ale jako u těch amigistů je to takhle. A opravdu je to, možný, to je potom jako, to je pak těžký, jo. Je to těžký. To je potom jako by těžký si jako něco pořídit. Když jako já mám samozřejmě svoji, já jsem měl kdysi dávno dvě, tak mám dvě 12-covky, protože mě někdo dal ve skutečnosti. Jednu jsem dostal zadarmo a jednu mi někdo dal asi za dvojku. Jasně. A teda dobře, vždycky jsem chtěl 4 litr, tak jsem si teda pořídil 4 litr. Jeden. Jasně. Jo, a zecit prostě, no a dobře, 500, tam to mám asi, to jsem měl dvě svoje původní a taky mi ještě někdo nějakou dal. A jednu jsem pak koupil na náhradní díly, tak jako dobře. Ale to už jako vím, že jako to mám na náhradní díly, tu jednu jsem dostal a dvě jsem měl. Tečka. Ale prostě
jako v těch lidech to bují, že ještě hordujou, když vidí no? jako pěknou, takže by si jako ještě koupil. Kam jí dám? No, mě se na stůl vejdou dvě, stejně hrajou jenom na jedný z nich. Jo. Prostě. Ne, tohle já samozřejmě chápu, já jsem na svoje jakoby domácí hraní a klukovi, když jsem chtěl ukázat hry, na kterých jsem vyrostl, já holce taky, tak jako já měl ty 500 dvě a v podstatě mi stačily, že jo, samozřejmě nebyl, jasně, no. nebyl jako důvod, ale my jsme začali u nás dělat. Ale je to v těch sběratelích tohle? To hordování je prostě hrozná nemoc, no, ale my jsme jich nakoupili vlastně víc jenom proto, že děláme ty Amiga víkendy a tak jsme chtěli, aby jsme vždycky měli základnu kam šáhnout, aby jsme nemuseli na tom place se strapňovat nějakým odevíráním a řešením a opravama, prostě když by přestala fungovat, jsou to přece jenom starý vysloužilý stroje, my si se udržujeme, snažíme se udržovat čistý a v dobrém stavu, ale prostě jsou tomu nezabrání, to prostě něco tam odejde a odejde to prostě. No, jasně. Takže aby se šálo po stůl a rychle se vytáhla jiná perfektně připravená Amiga, mohli jsme jet a vůbec nás to jako nezastavilo, tak proto jich máme asi tak to, jako to myslím, jo. Tady to je dobrý, to, jako já se bavím o tom samotném sbírání, když k tomu máš důvod, tak k tomu máš důvod, to je o tom to vůbec neřeším. Řeším to, že prostě ty kluci, skvělý samozřejmě, prostě stahujou, čímž ty ceny vylejzají prostě nahoru a ještě jim to stejně nestačí, ještě přemýšlej, že by si jako koupili tu samou. Oni už jako se teda mají, vlastně dvakrát, no. Ale ještě by to teda jednou koupili, protože tahle je jako v takovém jako no. skoro stejně dobrém stavu jako ta první, no, no, tak to no, jako no. by se... Ale tak... jako, že jo, tyhle věci, stejně tak jako je to úplně stejný s automatama, s konzolem a prostě s starýma počítačema, tyhle věci prostě už nebudou a no, jejich ceny takový, jaký jsou dneska, taky už nebudou. Jo? A to, co dneska říkáme, že něco nám přijde drahý, tak to je pořád jakoby pakatel toho, co to bude stát no, za 5-10 let. Já to chápu. No. Takže jestliže někdo má nějakou ekonomickou jakoby sílu na to koupit si 2, 3, 4 počítače jakoby pod zadek na horší časy, tak jako chápu, že to dělá, protože jakoby levnější už to fakt nebude a a vzhledem k tomu, že spoustu toho hardwareu taky jako samozřejmě umírá a prochází rukama lidí, kteří vůbec nemají ánum, co to je a hází to někam do šrotu, do nějakých jakoby asekolů, to hází do těch takových těch beden, kam se hází ty prostě vysloužilý elektrospotřebiče a tam to prostě mlátí do toho kladivama, jo, drtí to na součástky, co by člověk brečel, tak samozřejmě i spoustu toho hardwareu jakoby ubývá, vlastně už nikdy na tom trhu nebude, jo, takže v tomto jakoby já ty lidi docela jako chápu. Nebude to jiný, jakoby s ničím z té staré elektroniky, s počítačem a s konzolema, prostě se vším. No. Já jsem třeba teďka úplně zoufal, to bylo taky šílená akce. Já jsem scháněl, protože jsem si chtěl vytvořit na ty Amiga víkendy jako nějaký jako set, jo, her, abych jako neriskoval ty svoje jakoby původní diskety, když nejsou jako originální, že samozřejmě jsou nahraný. Tak jako se ten jsem nechtěl jako riskovat, že jako mi to někdo odnese, já to nebudu mít, říkám dobrý, tak pak to budeme muset nějak složitě vytvářet za ty. Říkám, tak to uděláme rovnou z nuly, prostě uděláme set těch nejlepších her, prostě nahrajeme to, tak říkám super, tak já mám asi 300 volných disket, takže jsme si je všechny sformátovali, zjistili jsme, že asi jenom 20 je vadných, tak říkám dobrý, tak ta úmrtnost, jak všichni říkali, že diskety nic nevydrží, to jsou všechno keci. To jsou zejména ty amigácký SDčka, že jo, SDčkový diskety, protože DDčka, protože tam jsou hadečka, pak no, to jsou jako... Zjistil jsem, že v podstatě drtivá většina těch no-nameových nefunguje, ty jsou v hajzlu, ale ty, co byly ty basvky a já nevím, synkomy a verbatimky a tak jako drtivá většina mých, aspoň mých disket prostě funguje dobře, takže jsme to na to naprskali, bohužel to nestačilo, tak jsem vyrazil a někde sehnal diskety, no to je teda nářez. A to jako, to jsme v roce 2018, říkám, co jako, jsem říkal dobře, takže co kdybychom s tím nápadem na ty Amiga víkendy přišli za 10 let? No to prostě už nepůjde sehnat nic. Prostě to nesežene nic. Ty diskety prostě nejsou. DDčka neprodává nikdo. Pokud ano, tak prodává za 79 euro. Jsem našel borce, který prodává 10 disket. Jo, něco takového jsem viděl. To jsou bomby prostě. Jako. A ještě jsou to no-namey, že jo, samozřejmě. Vlastně. Takže ty můžou být, přestože nikdy nebyly použitý, tak úplně nakrásně můžou být úplně v hajzlu. Prostě, vlastně. Protože už jako prostě, že to nikdy nebyla ta kvalitní produkce těch značkových disket. No, takže jsem koupil v Německu nějaký velký lot, asi 500 nějakých public domain blbostí, který jako jenom někdo byl línej z toho strhávat ty etikety, tak to jsme vzali, no ale polovina disk je v čoudu, že jo, samozřejmě. Vlastně, no, tak, jo, to taky, taky to byly všechno no-namey, jo. Jo, takže spoustu práce s tím bylo, ale to je právě přesně ono, jo. Takže jako, jestli člověk chce někdy se třeba za těch 10 let připomenout, jakoby jak se hrálo na těch třeba těch Amiga s těma disketama,
tak jestli jako někdy odkládá nákup disket, tak je blázen. No prostě, to chápu. Protože za 10 let to prostě nesežene, to prostě nepůjde, fyzicky to nepůjde, protože když už je to problém dneska, tak to je úplně vyloučený. Teď třeba scháním, to je jako taky docela vtipná věc, já scháním teďka diskbox. Já potřebuji mít velký, hezký diskbox, chtěl bych tak na 200 až 500 disket, bych potřeboval mít právě na ten setup. Jsem se o tenkrát vyrobil, co pamatuju. Nakonec to právě skončí, to jsem právě chtěl říct, že vzhledem k tomu, že to se prostě vůbec nedá koupit. Takhle velký diskbox. No, jako nechal jsem si jenom prostě asi několik malých krabiček, asi tři krabičky, jasně. Jsem věděl, že se nevzdám. A zbytek jsem říkal, hele, to jsou nahrané diskety, ten kouk to hraje, já už tam teda můj, nebo jak jsem to celý dal s tím. No, tak to jako skončíme u toho, že my si ho budeme opravdu muset celý vyrobit. Teď máme takový kartonový, co jsme si udělali tak jako víceméně narychlo, ale to není ono. Ten papír do toho samozřejmě se trošku jakoby, jo, vypadává do těch disket a je to tím obalení a ten prášek je tam. Prostě není to úplně jako tak, jak bych si to představoval, aby to bylo. No. Tak to jsou takové věci, že jak jestli jako lidi na to koukají, říkají si, hele, možná bych si ty amiky možná. Jestli já bych začal nedávno tak s těmi amigovými, s těmi věcmi. Ale my jsme to dělali už na začátku, protože já jsem vždycky ty Amiga víkendy v aréně chtěl dělat, arena se jmenuje to muzeum, tak jsem je chtěl dělat jako takový jakoby poděkování na počítač, který pro mě osobně je ten nejdůležitější. Prostě, jo? Jakoby já ZX Spectrum bomba, PCčkový hry, spousty jsem hrál taky, ale prostě Amiga 500 je ikona. To pro mě, píšu klidně tohle. Ikona, tak to tak. Takhle já to měl. A my jsme je dělali už v dobách, kdy s nám ještě lidi nechodili, ještě to neběželo, byl to ten první rok, možná druhý, já teď nevím úplně přesně. A měli jsme asi tři, myslím, že Amiga víkendy. Velice amatérsky jsme vzali dvě Amigy, hodili jsme je na stůl, posadili k tomu jednoho kamaráda a doufali, že si tím zvedneme návštěvnost. Jo, nic víc jsme pro to nebyli schopni udělat, protože za prvé na to nebyly peníze a za druhé jsme vůbec nevěděli jak. Spíš jsme jako zase hledali model, jak to vlastně dělat. Na první víkend přijeli asi 4 lidi na jakoby, jako navíc, jo, který jako nezajímali jenom automaty, ale že si jako přišli zahrát tohle. Na druhý přijeli 2 a na ten další asi taky 2, tak říkám tak a skončili jsme, protože ten kluk, co tam byl navíc, pochopitelně odnes všechny peníze, které jsme vydělali ten den a celý to bylo úplně vajzlu. Takže to jsme zrušili tohle, to prostě nešlo. Ale ta druhá Amiga, kterou jsem si koupil tu 500 tehdy právě, tak tu jsme si, ta vlastně zůstala a když jsem tuhle nějak právě hrabal ve skříni a nějak jsme řešili, hele, musíme vymyslet nějakou akci prostě u nás, aby tam bylo něco jako pěknýho, říkám, tak já prostě nic jiného než Amiga víkend já dělat prostě nechci. Tak pojďme znovu oprašit Amiga víkend, ale fakt do toho dáme energii. Prostě seženeme víc těch počítačů, dáme to sem na stůl, budeme to dělat. Já posadím k tomu, budu u toho sám, budu se snažit na ty lidi přenést takový ten zápal trošku pro ty hry. Jo, vyškolím někoho z mých kluků, který třeba ty Amiga ani neznají, protože ten kluk, s kterým to tam jako děláme, tak ten zdaleka jako přes Amigy prošel jenom obloukem, jako jo, ten to jenom minul, tak je o něco mladší. A tak dál, no a prostě budeme se snažit tu jako jiskru znovu zaženout, no a první Amiga víkend, boom, raketa, prostě a super, a teď máme za sebou druhý, je to hrozně příjemný a hrozně mi to jako nabudilo hroznou jakoby chutí v tom pokračovat a budeme chtít dělat tak 3-4 ročně a budeme to dál prostě rozvíjet. Jo, já jsem se tam byl podívat, jsme se tam viděli konec konců. Ano. Jo, bylo to hezký. Jsem rád, že se líbilo a ty ohlasy my máme opravdu jako moc příjemný a pro ty lidi je to navíc zase nějaká přidaná hodnota a musím říct, že jsem zvědavý, kam tohle to všechno jakoby jednou doputuje, protože jako v těch lidech, jako v drtivý většině těch lidí, ty lidi odchází s tím, kde se to dá koupit dneska. Kde, já jsem a ty říkají ty příběhy furt stejně. Já jsem prodal, protože si nepotřeboval, já jsem no, prodal jasně, kamarádovi. No, jo, furt tyhle ty příběhy všichni mají stejný a říká, a kde se to dneska dá koupit? A co to dneska stojí? To je fakt takové. A já teď řekl, dobře, tak ta 500 stojí dneska prostě 3 až 5 tisíc. Prostě jak kdy, v jakým se to koupíš, prostě takovou to má cenu. A na to, protože ty kluci je prodávali v době, kdy ty peníze neměli, před těma 15 lety, 20, no ale teď jsme všichni někde jinde, že jo, naše generace, a myslím si, že všichni, kteří se dívají na ten pořád, tak prostě náklad pro ní 4, 5 tisíc není nic jako úplně nereálného. To znamená, že prostě, když řekne, tak sakra, bavilo mě to, teď tady sedím na Amiga víkendu, hraju si, je to bomba. Říkám, to prostě jedem. No a já si myslím, že tímhletím my pomaličku se po zrnkách, vytváříme zase jako větší hlad po těch strojích, že právě ty kluci budou ještě ve větším pokušení, nikdo to nebude chtít pustit. Určitě, pokračuj. No ne, že trošku je problém pro ty lidi, oni jako zapomínají na to, že tu Amigu si seženou a už to jako nemají moc jako kam pustit, protože už nemají ten monitor k tomu samozřejmě. To je další věc. A pustit to z Amigy jako do normální nový televize jde. Ale není to úplně jednoduchý. Dá se to, můžeme, když tak potom
poradit. Jsou prostě vlastně, za prvý, dají se koupit monitory, a to je velice zajímavá věc. Dají se koupit monitory výjimečně, který zvládnou přímo těch 15 kHz, co dělá ta Amiga. Má to nejhezčí obraz, co Amiga může mít. Aha. Podle mého to má lepší obraz než ty starý monitory. Super. Dělá dokonce ve formátu 4:3, což je amigácký formát. Ano, jo, dokonce. Ano, ano. A ten obraz je teda opravdu nádherný. Jo, a dělají to nějaký, jsou různý, existují stránky, které se tomu věnují, kde testují monitory na to, jestli jdou. Samozřejmě stejně v tom případě potřebujete mít prostě redukci z toho Amiga obrovského divného RGB konektoru na VGA, ale pak vám stačí jenom tahle redukce. A funguje to. A je to moc pěkný. Tak to, ale pokud neznám. Tuhle informaci ví málo kdo, nebo jako ty lidi, co se pochovat těch Amigů, jako hloubějiš to vědí, tak to je jako jedna možnost základní a super, protože ty monitory ještě občas jdou koupit tyhle. Sem tam se prostě vyrobí série monitorů, který zvládají 15 kHz. Tak. A kromě toho, když to chcete pustit třeba na televizi nebo tak, tak existují tři druhy plus minus krabiček. Plus minus tři druhy jsem chtěl říct, že to jsou plus minus krabičky. A to jsou krabičky, které jsou udělané na to, aby ze starých různých konzolí a podobných věcí uměli vlastně uměli navýšit ten signál a vypustit to ven jako HDMIčko například do normální televize, do projektoru, do čehokoliv. Jo. A to jsou, a tam se opravdu dají pustit různý Saturny a různý prostě starý konzole. I ta Amiga, když si seženete kabel, který vede právě z toho RGB prostě konektoru do SCARTu, takový kabely se dají normálně koupit, normálně Amiga kitu, no to story, kde se tyhle ty kabely dělají. Pustíte to do té krabičky, ta krabička, ta nejlacnější verze z Číny stojí okolo 16 euro, 12, není to opravdu tak moc. A i tahle ta nejlacnější verze, musím přiznat, že ten obrazní nevypadá vůbec špatně. Potom se dělá z podstatně lepších součástech nějaká vhodně kvalitnější verze, ale je to nějaký open source projekt. A je to opravdu, za mě je to teda nejlepší, co jako jde, ale fakticky ještě existuje nějaká japonská mega krabička, která, ale podle mě na Amigu lepší není stejně, jo? Která stojí řádově, už se bavíme prostě o, nevím, 400 eurech, u té mega drahý, o který se tvrdí, že je lepší. Já jsem viděl jako nějaké porovnávání na webu, jak viděl jsem ty zmrzlý obrazovky a za mě je lepší ta prostřední, krásný okolo 120-130 eur, což je furt jako řádově víc než ta první, jo. A ten rozdíl není zas takovej, ale na druhou stranu už je dost viditelný na to, abych jako já chtěl tu prostřední. Jo. Takže to jsem si pořídil, abych si mohl Amigu pustit na projektoru. Tomu rozumím, jo. To je jasně, to chápu, že jsem hledal nějaký lepší řešení. To, no. Hlavně si na tom projektoru pustím i to spektrum. To je dobrý. Což jako má něco do sebe. To jo, jako jo. Takhle velký spektrum. Jo. To je zajímavý, jako pixel velikosti hlavy. Je to tak. Je to fakt jako moc hezký díky tomuhle. Já myslím, že většina lidí by asi stejně. Já jsem se rozhodl, my tam máme tyhle ty Commodore 1084 stereo monitory. Hlavně my jsme chtěli ten retro efekt. Takhle já jsem Amigu měl a moji kamarádi takhle Amigu měli taky s těma monitorama, takže to jsem tam chtěl zachovat. Ale kdybych řešil pro sebe, já musím říct, že já mám takovou jako televizi v pracovně, starý CRTčko, na kterém jsem dřív, když jsem ještě hodně sbíral ty konzole, dneska už na to ani nemám čas, tak jsem měl takovou jako testovací, tak tuhle tu televizi já tam mám pořád. To nějaká Panasonka, prostě nevím, já nevím, to jako ani jako to má úlopříčku, třeba řeknu 50 prostě asi. A na ní s tím, i pitomým SCART kabelem, který napojím do té Amigy, do toho RGBčka na ten zvuk, musím říct, že ten obraz je jak zvon a je to srovnatelný s těma komodoráckýma monitorama. No, dneska ty CRTčka už nejsou možná věc. To jasně, to chápu, ale když jako tohleto televizi, já jsem koupil někdy za 400 od nějakého týpka, někde jsem se na to udělal výlet za Prahu. Jenom, že pokud jde o opravdovou autentičnost, to stejně nemáš dobře. Protože opravdu autentičnost si mohl vidět na tom Bytefestu. Opravdová autentičnost je, když tu Amigu anebo to spektrum máš zapojit na toho černobylýho Merkura, na tu bílou prostě takovouhle, takhle zhruba velkou. Ten Merkur, takhle s těma čudlíčkama, černobílej, to je autentičnost. Na tom teda 90%, málo kdo měl ten monitor, 90% lidí mělo tohle, já teda jo. Já měl tohle Merkura, přesně tohle černobílo Merkura, na kterém se mi ztrácel signál, jsem měl na ZX Spectrum právě. Námize už na štěstí ne. To já jo, to já jsem na štěstí ne.
Občas jsem se samozřejmě vkradl do obejváku, kde ale samozřejmě jako jsem mohl být jenom výjimečně, že jo, tam jsem samozřejmě jako zneužíval televizi. To já dělal taky, vždycky, když nebyli naši doma. Jinak jsem musel pěkně nahoru a tam jsem měl svýho Merkura, panečku černobílýho a hrál jsem ty barevné hry na tom černobílém Merkuru a byl jsem rád, že jsem rád. Že? Jo. No jo. Tak jo, hele, prosím tě, čas se nám poměrně nachýlil, řekl bych, že jsme se jako bavili hodně dlouho, ale bylo to strašně příjemný. Super, jsem rád, že se chvíli. A já doufám, že se určitě teda uvidíme. No to určitě. Že někdy zase se tam k vám jako dostanu a tak. Mm-hmm. Jenom bych se zmínil, že je to teda opravdu pěkný, máte tam, viděl jsem, že tam máte vlastní, jako vlastní brand, jste si udělal nějaký trička, hrnky a takové věci. Snažíme se trošku prodávat, jo, aby to naši značku. No ale ocenil, že si přišel jako bez toho, aby jsi jako neprodával značku přímo, že jsi to udělal takhle. Je to fajn, musím říct, že ty hrnky, tak já mám rád takový jako doplňky, prostě herní. přijde mi to fajn. A že musím opravdu všem říct, že pokud jste tam nebyli a nevíte o tom, tak já sem někam hodím prostě určitě do popisku a možná pak do titulku i tu adresu na tu hernu tadyhle od Honzy, protože je to fakt něco, co stojí za to, pokud těm hrám máte vztah, jako se jít podívat někdy. No. Tak moc děkuju, to je asi skvělá pozvánka. No super. Tak jako byl jsem tam, takže musím říct, že to opravdu za to stojí. Super. Tak jo, takže ještě jednou díky a doufám, že jste to vydrželi až do tohohle okamžiku a mějte se a někdy příště zase. Děkuju, ahoj.